Dojezte knedlíky. Vypněte fotbal. Domlaskněte kuželku. A dokoukejte vaší oblíbenou telenovelu. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Zgance Čechyše Polk i stajné simulantní pande. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátkými švy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Tak tady máme pátek a jak bývá zvykem, tak v pátek nejenom, že bývá svátek, kdy, někdy, tak ale také máme pravidelný pořad s Vítkem a s panem VK, čili vedoucím kolotoče, kteří už se na vás připravili, aby vás poinformovali, aby s vámi rozebrali všechno to, co je potřeba rozebrat a co je potřeba pojmenovat. Takže pánové, já vás oba vítám teďko ve vysílání a myslím si, že budete mít dneska hodně co vyprávět, protože si myslím, že se toho opravdu stalo velmi, velmi mnoho. Takže vítám všechny posluchače u pravidelného pořadu, co týden dal, co týden vzal, co týden ukrad, bych řekl. A už vás vítám ve vysílání. Tak pojďte, je to vaše. Ahoj Petře, s tím svátkem si se trefil, protože opravdu je svátek jako výjimečně v pátek, když ne pokaždé se to vyplatí, respektive se to hodí, protože ten svátek není pokaždé, dneska je, takže zdravím, pěkný sváteční pátek přeju všem, tobě VK a všem posluchačům a čtenářům Aronetu. Já se k tomu připojuji také, krásný sváteční večer přeji všem, kteří si naladili rádio dneska večer, protože mnoho lidí je na dovolených, mnoho lidí je na zahradách, mnoho lidí opéká buřty nebo špekáčky, já teď nevím všechno, co se dá opékat, takže uvidíme, kolik lidí přijde k přijímačům a kolik nás bude poslouchat, takže přeji krásný pěkný večer. Já doufám, že to opékání buřtů, k tomu se asi příliš nehodíme, k nějaké barbecue, ale třeba to okopávání zahrádky možná ještě nastartuje k vyšší frekvenci. No, tak doufejme, no, tak. Že člověk se opře do té motiky, když uslyší ty informace. Ale začneme teda tou první vykopávající informací. Začneme Velkou Británií, protože Velká Británie, jak víme, dala světu Borise Johnsona, Terezu May, královnu Alžbětu a Monty Pythona, ale také i novičok, to přesně ještě nevíme, protože další záhada otrava v Anglii nastává. Dvojice upadla do bezvědomí, úřady mají pohotovost. V sobotu 30. června večer zasahovala policie u dvojice, která byla nalezena v bezvědomí v Enisbury na jihu Anglie. O pár dní později byla vyhlášena mimořádná událost, úřady z preventivních důvodů uzavřely oblast kolem měst Enisbury a Salisbury.
tak doufejme, že to byl novičok, protože Britové začínají hledat také napojení na Rusko a ruskou stopu. A pokud to byl smrtelně jedovatý novičok, potom jsme jako Česká republika samozřejmě z obliga, protože u nás se přece žádný novičok nikdy netestoval a nevyráběl. To přece každý, včetně prezidenta Zemana, ví. A jestli to byl ten ruský novičok nebo jeho britská varianta, tak se vsaďme, že dvojce bude během pár dní v pořádku, protože nemocnice v Salisbury má na tajemný novičok příslušnou tajemnou protilátku. Emisbury a přilehlé okolí by ovšem mělo být dekontaminováno a překopáno tak zhruba do hloubky 1,5 metru pod zem. Nebylo by dobré VK jenom tak pro jistotu zrušit probíhající mistrovství světa ve fotbale, protože mimochodem tuto výzvu za zrušení mistrovství světa ve fotbale podepsali světoví umělci ve své petici, kterou podepsal dokonce i český umělec a laureát na cenu hybridního světového míru Jakub Janda, i když nevím, jakou roli mu přisoudili, aby tu sehrál on, totiž Jakub Janda podle hybridních zdrojů blízkých naší redakci Svobodného vysílače měl figurovat jako jeden z té dvojce na lavičce, ale potom se usoudilo, že jeho herecké kvality, výkony nejsou dostatečné. Potom Martin Stropnický se omluvil, protože přece jenom sedět zhroucený na tvrdé dřevěné nepohodlné lavičce by byla zátěž na jeho ohebnou páteř a další pobyt v nemocnici by jistě byl velmi složitý, tak vybrali jinou dvojici, ale teď vážně. Co víme, VK, o pozadí této otravy i v rámci třeba spekulací na britské alternativy a jaký je vývoj této kauzy aktuálně? No tak vývoj této kauzy je takový, že dnešním dnem najednou z bulvárního tisku britských médií tato kauza úplně zmizela. Já jsem sledoval všechny bulvární britská média, hlavně Daily Mail a další, kde najednou se řeší vysoké teploty ve Velké Británii, kde se propadají silnice a vozovky. Jsou tam za posledních, myslím, že jsem četl správně, od 70. let největší hice a vedra, protože Britové používají velmi zvláštní směsi pro povrchy vozovek. Je to taková zvláštní směs asfaltu a něčeho, co se těžko identifikuje. Zkrátka při vyšších teplotách z toho vzniká taková velmi měkká houbovitá břečka, do které zapadají těžší nákladní vozidla, například odpadková vozidla nebo ty dumpstery, to znamená na odvoz odpadu, velké nákladňáky, tak pneumatikami se vlastně boří do toho rozteklého asfaltu na britských silnicích. No, to je nepříjemné, ale konečně něco důležitého. Ano, konečně něco důležitého, takže to je hlavní téma dnešních bulvárních médií ve Velké Británii a po novičoku ani stopa zatím. Ale teď zpátky k tématu. Co se týče nové kauzy, tak já si myslím, že už i ti, kteří byli trošku nastaveni jakoby směrem na podporu pro atlantických a transatlantických vazeb a jsou trochu orientováni proti rusky, tak si musí říct, tohle to už není normální. No a proč to není normální, to je z mnoha důvodů. Nový pár nebo nové dvě oběti, které byly minulý víkend nalezeny zhroucené v parku v Emisbury, což je nějakých 7 kilometrů od Salisbury, kde došlo k útoku nebo k údajnému útoku na Sergeje Skripala, jeho dceru Julii před 4 měsíci, tak bylo zjištěno po několika dnech, že se nejedná o předávkování drogami onoho muže, protože tím druhým, nebo byl to, nebo je to muž a tou druhou obětí je stále žena, takže ten muž je registrovaný uživatel drog ve Velké Británii jako uživatel kokainu a heroinu, to znamená, že zdravotníci si nejprve mysleli, že oba dva leží na lavičce zhroucení kvůli tomu, že požili drogy, byly okolo nich nalezeny injekční stříkačky a tak dále. Takže odvezli a
zjistili, že oni nereagují na běžné detoxikační zákroky, to znamená udělali jim krevní odběry a zjistili, že to není způsobeno nějakým předávkováním, ale že to bude něco jiného. Takže i hned místní nemocnice kontaktovala britskou zdravotní službu, která vyslala speciální odborníky, aby prověřili krevní vzorek. No a zjistili po několika dnech předevčírem, že v krvi obou se nacházejí stopy po nervově paralytické látce a údajně prý jde o stejnou nervově paralytickou látku, která byla nalezena v krvi Sergeje Skripala a jeho dcery Julie před 4 měsíci v Salisbury. Takže prý je to údajně ta samá chemická látka. No, ale co je naprosto neuvěřitelné, to je ten příběh, který je okolo toho opět a znovu namotáván do mediálních vln a na hlavní stránky jednotlivých britských médií. A to je především akce a řekněme projevy této chemické látky, která vůbec nemá a vůbec se nepodobá na žádný novičok z řady A230. Naprosto se nepodobá, protože příběh je naprosto šokující. Podle informací tato dvojice se zúčastnila v sobotu v Emisbury pouti, letní pouť pro rodiny s dětmi, bylo tam nějaké občerstvení, takže oni tam byli, oni tam normálně přišli, bavili se, no a jeho přítelkyni se udělalo špatně, která byla odvezena do nemocnice, no a on potom ještě celý zbytek dne chodil po Emisbury a staral se o nějaké své věci, až i jemu se udělalo špatně, potom se zhroutil a byl odvezen po své přítelkyni znovu také do nemocnice. To znamená, že i Rusové a ruská média už dokonce k tomu udělala, jsem viděl včera zábavný pořad, takový satirický, kartinky z Londýna. A prostě o co jde? Nervově paralytická látka novičok funguje způsobem, že se jedná o vojenskou zbraň. Je to weaponizovaná chemická látka, která má zabíjet do několika vteřin. No. A tohleto, co vlastně je popisováno v kauze jak obou Skripalů, tak i v kauze těchto údajně dvou nových obětí, je o tom, že po kontaktu s touto látkou, do které prý měli přijít tím, že našli někde v Salisbury, na zemi, v křoví, někde v trávě, našli použitou injekční stříkačku, ve které byly zbytky údajné nervově paralytické látky, kterou před 4 měsíci údajný útočník použil na, řekněme, intoxikaci a použil vlastně na nanesení na všechna různá místa v Salisbury. To znamená, chodil s tou stříkačkou a nanášel tu nervově paralytickou látku na různá místa. No a to bylo včera na kartinkách ruské televize, kde si z toho dělali úplnou srandu a legraci. Takže chlapík chodí s injekční stříkačkou a nanáší na kliku, na sedačku, v taxíku, nanáší v parku na lavičku, nanáší v restauraci na hrníčky, na vidličky, na nože, na ubrusy, vyjde ven na kliku u restaurace a prostě injekční stříkačkou nanáší nervově paralytickou látku. A protože se přitom sám potřísní, tak jde k nejbližšímu vodovodu a tam si umývá ruce, pro jistotu i obličej, aby se toho svinstva zbavil, protože jak to z té stříkačky kape, tak sám sebe potřísnil, potom se dá na letadlo, letí do Moskvy k Vladimíru Putinovi, kde mu nahlásí, že úspěšně provedl útok na Sergeje Skripala a jeho dceru, kterou
mezi tím, ale před dvěma nebo třemi roky ve skutečnosti pustili. Takže prostě komedie. A pokud se na to díváte z pohledu nějakého, řekněme, chemika nebo odborníka, tak si musíte uvědomit, že ve Velké Británii k něčemu došlo. Tam došlo k procesu, který musíme nazvat, jak neustále nazýváme pořád. Tam už je to úplně všechno zdegenerovaný. Tam už prostě nežijou normální politici. Tam je všechno už úplně jinak. Zdegenerovaný národ. Komplexně. Od zhora dolů, zleva doprava. Protože jestliže by měl být vytvořený nějaký koncept, který by byl, řekněme, tomu pojatý jako provokace, to znamená, aby byl někdo obviněn z něčeho špatného, tak ještě před takovými 10-15 lety by si někdo dal aspoň práci s tím, aby nebyl za debila, aby nebyl za hlupáka, aby si lidé z takového národa, jako je Velká Británie, nedělali legraci, že se zbláznili. Dneska v dnešní době už je to všechno úplně jinak. Britům už je úplně jedno, jak vypadají ve světě, že jejich hry už vyvolávají skutečně pobavení jako povídky Jaroslava Haška. A přitom to zásadní a to klíčové spočívá v tom, že se tady hovoří o tom, nebo mluvíme o tom, že někdo roznáší po britských městech nervově paralytické látky, které naštěstí nejsou tak účinné, jako je účinný novičok, ale přesto lidi dostávají do nemocnice. No a my si musíme především říct, a to je důležité, že k tomu se za chvíli dostaneme, že už si to nemyslíme jenom my v Evropě, nebo řekněme v kontinentální Evropě, ale už si to myslí Britové na britské alternativě, že všechno asi opravdu není v pořádku. A to, co není v pořádku, je především to, že všechny tyhle ty události probíhají v těsné blízkosti Národní chemické a biologické laboratoře Portendown, která se nachází mezi oběma městy. Mezi Salisbury a Amisbury je 5 kilometrů od obou měst je Portendown. To znamená, v těsné blízkosti Portendown probíhají tyto neuvěřitelné divadelní, chemicko-divadelní záběry, které de facto vůbec nedávají smysl. No a právě na britské alternativě se začaly teď objevovat informace, které jsou velmi zajímavé. Já jsem pátral po nějakých ještě zdrojích dodatečných. Samozřejmě, že to může být hoax, nedá se to brát úplně jako za bernou minci. Ale začaly se právě objevovat informace o tom, že britské tajné službě dezertoval agent, který roznáší v blízkosti Portendown chemické látky a intoxikuje některé náhodně vybrané lidi, aby se dostali do nemocnice, aby mohl britskou vládu vydírat o obrovské peníze. To znamená, jestliže britské tajné službě údajně se jedná o kanál MI5. MI5 je britská kontrarozvědka, domácí kontras. Takže pokud britské kontrarozvědce zevnitř někdo utekal, někdo vydírá britskou vládu, tak k tomu používá nervově paralytickou látku, která ovšem není novičok. Ale podle informací i švýcarské laboratoře, která získala od Britů v dubnu vzorek údajného novičoku z Velké Británie, tak švýcarská laboratoř zjistila, že se nejedná o novičok, ale jedná se o bojovou látku BZ. No a BZ, bojová látka, když se podíváte na internetu, jaké má symptomy, tak přesně odpovídá tomu, co potkalo Sergeje Skripala, jeho dceru Julii a i současné dvě oběti, které leží v nemocnici opět v Salisbury. No a bojová látka BZ je látka, která byla vyráběna ve Velké Británii ve Spojených státech. Nikdy nebyla vyráběna v zemích Sovětského svazu, nikdy nebyla vyráběna v zemích Varšavské smlouvy. To znamená, látka BZ vede k Velké Británii a vede ke Spojeným státům.
No a když si vezmete, že nějaký agent, takzvaný rogue agent, to znamená zdivočelý agent, který utekl, který vydírá vlastní vládu, jinak hrozí, že začne šířit zbraň hromadného ničení, chemickou látku, začne někde roznášet, tak to znamená, že vláda, pokud se toto dozví, tak se pokusí udělat dvě věci. Buď to utají, nebo se pokusí takovou informaci weaponizovat. Weaponizace informace. No a to, co jsme viděli před 4 měsíci, z největší pravděpodobností je onou takzvanou weaponizací informace. To znamená, podle všeho to vypadá, že Britové využili otravu, zcela zřejmě náhodnou otravu Sergeje Skripala, jeho dcery Julie, k tomu, aby vytvořili určitý modus operandi proti Rusku. Nicméně, když se to opakuje už po druhé, jistě pochopíte, že tohleto už není akce proti Rusům, to už je něco, co má sekundární projev. No a položte si sami otázku. Myslíte si, že by Britové udělali ten samý pokus proti Rusům, to znamená v tom samém prostoru, v tom samém městě, nebo jenom 7 kilometrů od toho místa, aby takzvaně znovu zahájili vlnu proti Rusům? Tohle to ne, to by neudělali. To, že to skutečně teď probíhá, znamená, že nemají situaci s údajným novičokem vůbec pod kontrolou. Někdo běhá v okolí Portendown, někdo zřejmě z agentů MI5 a vydírá britskou vládu. To znamená, má k dispozici nervově paralytickou látku BZ, kterou stříká na různá veřejně přístupná místa. Proto si všimněte, že vždycky se jedná o veřejná místa. O lavičky v parku, kde to je anonymní. Nebo o taxíky. Nebo někde v restauraci. To znamená, tam, kde to je volně přístupné a kde je riziko nebo pravděpodobnost, že někde té látky se dotkne ten člověk, který se tam sedne. No a Britové využívají v podstatě tuhletu kauzu jednak samozřejmě proti Rusům, ale když je to už teď pod druhé, tak se spíš ukazuje, že řeší nějaký problém s vlastním, řekněme, bezpečnostním nastavením uvnitř Velké Británie. Proto ten agent to nezveřejní do médií, protože kdyby on chtěl přitlačit britskou vládu, tak to zveřejní do médií, rozpošle dopis, jo, mám tuhletu paralytickou látku, travuju lidi, no, a tak dále. Ano, ano, ale ne, vyděrače, že jo? Prostě ta informace je, že jde o vydírání, že jde o peníze, o vydírání. A pokud někdo vydírá vládu, no tak je jasné, že dostane zaplaceno. To je jisté, že dostane zaplaceno. A pokud by nedostal zaplaceno, no tak on tu informaci neuveřejní, protože tím by ztratil svoji vyjednávací pozici. Ano, on udělá jinou věc. On otráví více míst. To znamená více měst, více objektů, aby umírali další lidi, nebo aby byli na pokraji, nebo byli někde na hraně života a smrti. To znamená, on dostane zaplaceno. No a proč tohleto, proč je to takto nastavené, nebo z jakého důvodu ono to vypadá, že takhle by to opravdu reálně mohlo být? Protože i Britové, nebo britské tajné služby mají stejné problémy, jako mají všechny tajné služby na světě. Pokud jste viděli onu sérii, filmovou sérii Bournovo Ultimatum o agentovi americké CIA, který měl být odstraněn, který se stal nepohodlným a přešel do ilegality a začal bojovat proti vlastní agentuře, proti vlastním lidem, tak je to podle knižní předlohy série natočená, nicméně ta kniha byla napsána podle kontaktu bývalých agentů CIA, to znamená podle informací, které poskytly, jak to funguje v tajných službách uvnitř. A někteří agenti nebo vybraní agenti pro věření se podílejí na takzvaných černých operacích Black Ops. A tyto Black Ops jsou daleko za hranou zákonných systémů, vraždy, sabotáže a tak dále a tak dále. A ve chvíli, kdy se stanou nepohodlnými, tak neodcházejí do důchodu, ale agentura je takzvaně odstraní.
No a víte, Britové, britské tajné služby jsou nastavené velmi podobně jako americká CIA. Oni spolu velmi úzce spolupracují. Takže jestliže začnou být vydíráni nějakým svým agentem, který od nich takzvaně utekl, to znamená nějaký rogue agent, tak oni co oni můžou s tou situací dělat? Takového člověka oni nechytí, protože má výcvik. To znamená, on je nastavený tak, aby ho nikdy nechytili, takže oni s ním musí pouze vyjednávat. Buď mu musí platit, anebo s ním musí vést nějaký prostě dialog, kdy oni ho vyplatí. Jenže nemůžou tím automaticky zastavit ty procesy a ty kroky, které on udělal. To znamená, jestliže někde někoho otráví, tak oni musí tu informaci buď naprosto utajit, ututlat, anebo ji takzvaně weaponizují. To znamená, udělají z ní zbraň proti někomu. No a jestliže byl otrávený Skripal a jeho dcera, no tak je to automaticky použito jako motiv a je to nastaveno jako provokace proti Rusku. Problém je v tom, že ta látka, která je používána, to je ten hlavní problém, proč to nevyšlo Britům, tahle kauza. Protože ta látka takovým způsobem, jakým funguje a způsob, jakým zpožděně reaguje, neodpovídá žádnému známému novičoku, ale odpovídá látce BZ. No a BZ je nervově paralytický plyn, který je pouze plynem taktickým, který nemá za úkol zabíjet, ale má pouze paralyzovat nepřítel. Proto nikdo nezemřel. I to je vlastně to hlavní zdůvodnění, proč nikdo dosud nezemřel a látka BZ není zabiják, je to pouze paralytický plyn, který má znehybnit vojáky na bitevním poli a vyřadí je až na 4 dny z normálního fungování, z normálního procesu. No, takže Britové zkrátka řeší zřejmě daleko víc, než co se dostává na stránky mainstreamových médií. Zřejmě loví vlastního zdivočelého agenta, který má k dispozici bojovou látku BZ a vydírá britskou vládu. Ta si s tím neví teď rady a nezbývá jí totiž teď v této chvíli nic jiného, než pokračovat v té naprosto stupidní hře s ruskou kartou, protože jinak ani britská vláda postupovat nemůže. Nic jiného si ani nemůže vymyslet, protože kdyby měla říct, že se pohybuje v Británii nějaký další útočník, který má zase k dispozici novičok, no tak už to už by vzbudilo příliš mnoho otázek. To znamená, že britské vládě nezbývá nic jiného, než zůstat u původního příběhu, u původní pohádky a dál pokračovat v roli naivních hlupáků. Nic jiného jim nezbývá. I z tohoto důvodu proto najednou dneska zmizely z mainstreamových médií v Británii, zmizely z hlavních stránek všechny informace o této kauze. Britská vláda si nepřeje tuto věc nějak dál zatím rozmazávat. Takže tady tím bychom to zatím ukončili, já bych ti dal slovo Vítku a pokud chceš, tak také, aby si k tomu něco doplnil. Totiž, co se týká britských tajných služeb MI5, MI6 a další GCHQ a tak dále, tak já jsem kdesi právě zaznamenal článek docela zásadního charakteru, který vykresluje a britské tajné služby, jakým způsobem dochází k jejich rozkladu, kdy v podstatě nestíhají, protože zpravodajská infrastruktura, jak se britská v posledních letech zanedbala oblast analýz, v tom článku se psalo, že nejsou zkrátka lidé, kteří by miliardy střípků informací poskládali dohromady nebo v nich postřehli nějaké souvislosti. To například tvrdí profesor Philip Davies z Brunelova střediska pro zpravodajská bezpečnostní studia. A zdaleka nejde pouze o tu kontrarozvědku MI5, kterou jsme tu řešili, ale také třeba o tajnou službu GCHQ, což je vládní komunikační ústředí, která se zabývá odposlechy přímo a sběrem elektronických dat. Británie totiž 20 let snižuje stavy v analytických odděleních, protože když se podíváme na ty jednotlivé kontrarozvědky, tak kontrarozvědka MI5, MI5 má zhruba
4000 zaměstnanců. A tady se analýzám nevěnuje ani čtvrtina operativců, to znamená ani 1000. Bezmála 1000, takže něco pod 1000. Potom MI6, ta má 2500 lidí, ze kterých se analytické činnosti věnuje zhruba 100 analytiků, což je úplně bídné. A potom už ta zmíněná GCHQ, tedy vládní komunikační ústředí, která se právě zabývá těmi odposlechy a sběrem elektronických dat. A ta má cirka 8000 zaměstnanců, ta je v podstatě největší. A na ní se právě valí vodopád těch dat a těch odposlechů a tak dále, miliardy, miliardy střípků informací. A potom tady máme vojenské zpravodajství, to jako u nás, kde se těch počet těch analytiků od dob studené války snížil ze 600 na 400. No a poslední vládní společná zpravodajská skupina má 35 lidí, takže tady máme v podstatě spojení umělé inteligence se špičkovými algoritmy, vyspělým systémem analýzy dat pro identifikaci teroristů, ale prostě tahle veškerá mašinérie nebo aparát prostě nestačí, oni nestíhají, oni nemají lidi, oni nemají přístroje, a i když tady máme v podstatě to moderní technologie, narážím třeba i na Human Ex Machina a tak dále, tak tu knihu, kterou jste vydali s Adamem Bartošem, tak v podstatě veškeré tyto nové moderní technologie, neuronové systémy, naučení se právě z těchto různých vzorců, které mohou identifikovat nějaké nebezpečí, tak všechno tohle prostě nepomáhá. Prostě britské tajné služby, a to není ani u britských, ale já si myslím, že je německých a tak dále, tak jsou prostě na křižovatce, jakým způsobem postupovat dále, když si sem necháme nahrnout tisíce a tisíce muslimů, no tak potom samozřejmě nestíhají, a co potom s tím? No ano, ale tam je hlavně velká souvislost ještě s jedním faktorem, že úloha lidí v tajných službách neustále vlastně řeší ten hlavní faktor, a to je skorumpovatelnost a riziko přeběhnutí na druhou stranu. To znamená problémy takzvaných dvojitých agentů, kdy jeden agent začne pracovat i pro druhou stranu a tak dále. Proto tajné služby se snaží úplně lidský faktor odstranit a svěřit analytickou činnost a rozkladnou činnost automatizovaným systémům založeným na bázi umělé inteligence. To je asi ten hlavní důvod. No a samozřejmě, dokud tyto systémy nejsou úplně, řekněme, úplně a zcela autonomní, tak budou generovat chyby, špatná rozhodnutí a budou jim unikat některé souvislosti. Dříve se ještě myslelo, že tahle ta doba už, řekněme, nastala, nebo že byla, to znamená ten horizont, že byl překročen, a teď v téhle chvíli už se vlastně všechno sleduje jenom elektronicky. Ono se ukazuje, že tak to ještě nefunguje, že spousta té analytické práce musí být dělána ručně člověkem, živým člověkem, a že umělá inteligence zkrátka nedokáže některá fakta jakoby si pospojovat dohromady, protože zcela překračují ten algoritmický vzorec, kterým disponuje nějaký systém umělé inteligence. Takže i z tohoto důvodu Britové, když se snaží nasazovat systémy umělé inteligence třeba do svých tajných služeb a tak dále, jsme na různé odposlechy, hlavně tedy systém nebo systémy, které má pod správou GCHQ, tak zdaleka nedokážou postihnout úplně všechny bezpečnostní rizika, která vyplývají. No a jestliže jim uteče někde agent a začne používat bojovou látku, která vyřazuje z pohybu některé lidi náhodně na veřejnosti, no tak mají obrovský problém a musí nějak řešit tuhleto situaci. No a právě to je to weaponizace informace, což by se dalo přirovnat asi k tomu, kdy je to jako takové to přísloví, že všechno špatné je něčemu dobré. Znamená, vy využijete nějakou katastrofu k tomu, aby vám pomohla. To znamená, příklad, rok 2002, Česká republika, povodně. No, všechno bylo zatopené, a když díky tomu, že všechno bylo zatopené, tak se nádherně dali vyvádět dotace. Dotace z fondů, čerpání, protože všechno bylo třeba udělat rychle, a
když si to potom srovnáte, podíváte se do obchodních registrů, kolik vzniklo najednou ad hoc společností v České republice, které si zažádaly o evropské dotace, a kolik společností žádalo o státní fondy a následně v následujících letech v rámci po přistoupení do Evropské unie, tak to je prostě něco neuvěřitelného. I v roce 2007 konec konců tam bylo krásně vidět, jakým způsobem se nastavují různé, řekněme, vzorce pro získávání finančních benefitů z nějaké tragédie. To znamená, někdy se objeví nějaké povodně, nějaké problémy a hned je ta událost využita zkrátka k weaponizaci, to znamená k použití zbraně, že vy něco získáte. Buď tedy pro svůj prospěch, anebo proti někomu, abyste někomu prostě uškodili, například proti Rusku. To znamená, že jestliže dojde k otravě ruského občana nebo ruských občanů, no tak ta informace je využita proti Rusku, to znamená proti Vladimiru Putinovi. No ale když se stane podruhé a stane se to lidem, kteří nemají s Ruskem společného, no tak se musí připravit nějaká důvodová zpráva. No a řekne se, že použili stříkačku, kterou nalezli v Salisbury někde zahozenou v trávě. Jako kdyby registrovaní feťáci neměli ve Velké Británii přístup k čistým stříkačkám, které dostávají naprosto zdarma. Chápete? Si z toho dělají srandu i Britové. Tam teď jsem zrovna se díval, jak se ptali, jak je možné, že někdo sbírá použité feťácké stříkačky, když ví, že v nich je AIDS, že každý feťák ví, že nesmí prostě sbírat použité stříkačky, to nedělá nikdo. A jelikož on je registrovaný jako uživatel drog, tak má přístup ke stříkačkám i k metadonu a dalším věcem úplně zdarma. Takže to nedává smysl a je jasné, že zase britská vláda si opět vymyslela další důvod otravy těchto lidí, jakým způsobem se ta látka do nich dostala. To znamená, že to byla kontaminovaná stříkačka, kterou útočník před 4 měsíci zahodil někam do trávy, když dokončil roznášení bojové látky na dveřích a na lavičkách, kde měli si sednout Sergej Skripal s dcerou Julií. Takže takovéhle zdůvodnění. Teď si vymysleli tajné služby a řekněme policie v Londýně a ve Velké Británii. No takže já si myslím, že je to naprosto zjevné, že chybí kádry. To je zjevné, že když chybí kádry, no tak se zkrátka improvizuje. No a ta improvizace potom vyrábí takovéhle příběhy, takovéhle pohádky. No a není divu, že hned druhý den ta informace raději z mainstreamových médií a z bulváru okamžitě zmizí, protože je jasné, že je to trapné a že to nemá žádnou validitu. Takže z tohoto důvodu. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, a pustili bychom se do dalšího tématu. To ono v podstatě ohledně té Velké Británie, tak když tu chybí kádry na jedné straně, což jsme si zdokumentovali právě na snižujících sestavech analytiků a pracovníků tajných služeb Velké Británie, a tento stav určitě svědčí o rozkladu i dalších tajných služeb, nejenom tady ve Velké Británii, tak oni si Britové v podstatě i do jisté míry koledují o tento stav, protože když tady máme zprávu nebo informaci, která vyplynula na povrch, prosákla na povrch do médií, že protiletadlové ruční střely Starburst, které Saudské Arábii dodává britská společnost Thales Air Defence, a to podle smlouvy podepsané od roku do konce 2007. Jo. A mimochodem v červenci 2017 Tereza Mayová odmítla zveřejnit závěry studie, kterou vypracoval kterou vypracovalo britské ministerstvo vnitra. A ta studie se týkala nebo měla pojednávat o existenci a vlivu islamistických organizací v Británii, kterou nechal v roce 2015 vypracovat předchozí její premiér David Cameron ještě tehdy. A samozřejmě, protože by ruplo v celém rozsahu, jaké obchodní ekonomické vazby má britská vláda nejen v Saudské Arábii,
ale všeobecně v ropných monarchiích Perského zálivu, protože ty dodávky zbraní v Saudské Arábii, Thales Air Defense, to je jenom špička ledovce. No a potom, když tady máme potom další zprávu, že Saudská Arábie je hlavním zahraničním podporovatelem islámského extremismu ve Velké Británii, což tvrdí zpráva think tanku Henry Jackson Society. Ten Henry, to je velmi zajímavý, ten Henry Jackson Society, to je think tank Velké Británie, který odhaluje dost podstatných a řadu podstatných zkušeností, jeden z mála tady think tanků. A tady prý existuje jasná rostoucí vazba mezi financemi, které přicházejí ze zahraničí, především pak ze Saudské Arábie, a nárůstem islámského extremismu na sílí ve Velké Británii, což tvrdí ten jejich autor, Tommy Wilson, nebo Tom Wilson, myslím, že se jmenoval. Ta Saudská Arábie od 60. let sponzoruje mnoha miliony dolarů vahábistický islám v muslimských komunitách na západě v podobě darů, potom tam tečou saudsko-arabské peníze, hlavně do britských mešit, islámských vzdělávacích institutů, které na oplátku dávají prostor radikálním kazatelům, šíří extremistickou literaturu. Vliv byl taky rozvíjený prostřednictvím výcviku britských muslimských náboženských vůdců v Saudské Arábii dokonce, nebo používání saudských učebnic v řadě britských nezávislých islamských školách a tak dále. To znamená, že ta propojení, to už je opravdu neskutečné, jakým oni to tají v podstatě programově, britská vláda tají tyto informace, které si sami nechali vypracovat, teď to sami tají za veřejné peníze. To už je opravdu, jak si říkal, rozklad opravdu degenerace v plném rozsahu Velké Británie. No, ono není divu, protože Velká Británie je zhroucená kolonie, ne, teda zhroucený koloniální systém, je to bývalé impérium, které se zhroutilo samo do sebe a de facto teď jenom zůstává jakoby ve svém původním stínu své někdejší moci, je to de facto jako vyhaslá hvězda, která kdysi zářila, stále zůstává, ale už je vyhaslá, už prostě jenom slabě září a je před koncem své existence, než úplně tedy zanikne. No a Velká Británie zkrátka teď v téhle chvíli se transformuje a mění se do jednoho z prvních evropských kalifátů. Právě teď, v této chvíli. No a Britové, nebo bílí Britové, ti jsou vlastně vystaveni před otázku buď tedy konvertovat k islámu, anebo utéct z britských ostrovů v následujících 20-30 letech, pokud nebudou s těmi procesy souhlasit. No a tím bychom se zase právě dostávali už k těm tématům, které se týkají takzvaného syndikátu a to, co je právě popsáno i ve zmíněné knize Human Ex Machina. Což nejsou příjemné vize, nejsou to příjemné věci a informace, nicméně pouze je to popis objektivních procesů, které probíhají všude okolo nás. A lidé zkrátka musí najít svoji vlastní pozici, kolik jsou schopni obětovat pro svoji vlastní záchranu. A těch lidí, kteří jsou schopni a ochotní něco obětovat, je opravdu minimum a je to rozhodně menšina, není to většina. V žádné civilizaci, v žádné společnosti těch lidí není většina a nikdy nebude. A to z mnoha důvodů, které opět jsou objektivní. Protože každý národ, nebo lépe řečeno každý člověk, nebo většina lidí běžného nastavení upřednostňuje pohodlnost, upřednostňuje nekonfliktnost a zařazení do davu. To znamená davové řízení, crowd control. A lidé, kteří tomuto zařazení neodpovídají, tak o těch lidech potom se šíří ty nálepky jako alternativci, aktivisté, proruský živly, já nevím, xenofobové, nacionalisté, rasisté a tak dále. To znamená, je část společnosti, část vzorku společnosti, která bude odporovat těmto objektivním globalizačním procesům, no a bude moci udělat něco se svými životy.
něco málo, ale pouze v rámci adaptability a adaptování se procesům, které budou do značné míry nezvratné. A Britové jsou právě první na řadě, jako bývalá kolonie, jako bývalá velmoc. Po Velké Británii tenhle ten osud čeká Spojené státy. A možná ještě dříve než Spojené státy Evropskou unii. Zkrátka tyto procesy jsou takto nastartovány. A většinové národy a většinová populace národů bude pouze kopírovat kroky, které budou prošlapány těmi, kteří budou jako pastýři vést své zástupy temnotou se zdviženou lucernou a budou vést do nového světa, tou tmou. Ten, kdo odbočí z té cesty, z té stezky, tak vstoupí do temného lesa, ze kterého už není zpátky, kde se bude muset adaptovat na jiné procesy, na jiné entity, na jiné vnímání časoprostoru, bude muset pochopit i vlastní identitu. To znamená, že život, člověk, tak jak žije, je určitý systém, řekněme, existence a to, co vlastně čeká člověka, tak do značné míry je o adaptabilitě. Protože můžete být kreacionisté, můžete být darwinisté, to je jedno, můžete stát na obou stranách, můžete věřit v kreacionismus, můžete věřit v darwinismus, ale pravda je taková, že v obou systémech světonázoru přežívá ten, ne kdo je nejsilnější, ale ten, který je nejadaptabilnější. Všimněte si, že nepřežili dinosauři, Tyrannosaurus Rex nepřežil, mnozí další nepřežili, ale přežili z tehdejší doby taková zvířátka, jako jsou šváby. Uh-huh. Nebo krokodýly, kteří pocházejí z druhohor. A někteří další zvířata, nebo řekněme druhy, živočišné druhy, které se nezměnily od té doby. Takže uměli se adaptovat. No a ta adaptabilita bude čekat i národy v Evropě, takzvanou západní civilizaci, do značné míry se budou muset adaptovat i všechny ostatní národy, to znamená, netýká se to jenom Evropanů, ale týká se to i Afričanů, Asiatů, Arabů, všech národů, protože ty změny, které budou probíhat na planetě Zemi v následujících dekádách, tak budou, řekněme, hlavním hnacím motorem pro obrovské migrační vlny, zejména směrem na sever. No a to bychom zacházeli do dalších, řekněme, obzorů a do dalších témat. Na to dneska nemáme čas. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, jestli bys ještě měl k tomu nějaké dopovězení, no a dali bychom si za chvilku přestávku. Ano, já bych jenom dopověděl, navázal bych, jak si poukázal na lidi, kteří mají sklon nebo tendence podléhat určitým stereotypům, ať se jedná o pohodlnost, zařazení se do masy, do stáda, nevyčnívat jaksi, být nekonfliktními a tak podobně, tak to jsme měli možnost, nebo takhle, já jsem to měl možnost spatřit na vzorku, řekněme, 20 lidí v lékárně, protože to nejde v samoobsluze, tam není místo, když je fronta. No, je fronta lidí, v samoobsluze tam není místo vlevo, vpravo, přece je tam pokladna, z druhé strany další pokladna, ani to nejde na poště, protože tam se čeká na vyzvání čísla, které se zobrazuje na monitoru, na tom displeji velkém, že tam už nebývají fronty, možná na nějakých malých poštách na vesnici někde, ale standardně pošty už jsou vybaveny tímto zařízením, to znamená, ani tam to nejde, ale je to vidět v lékárně, kde je ta diskrétní zóna, to znamená, že tam je ta možnost předběhnout. A tam nějaký chlap přišel a tak úplně lážo-plážo, úplně na férovku, na drzáka prostě šel, podél fronty a předběhl toho prvního, který tam stál. No, a teď co ti lidé budou dělat? A to bylo úplně zajímavé pozorovat, já ještě s několika dalšími jsme se do něj samozřejmě pustili, jo, ale tam těch 20 lidí zhruba, nebo 15 lidí, kteří tam stálo, tak 90 nebo 80% stáli, pozorovali a nějakým způsobem se zdráhali zapojit do toho konfliktu nebo do vyhrocené situace, kdy jsme potom toho člověka vykázali do patřičních mezí, respektive na konec fronty, jo. Ale tady tito lidé právě spoléhají na to, že ostatní lidé v podstatě budou
držet ústa, držet krok, nějakým způsobem se nesnažit předcházet konfliktům, snažit se předcházet konfliktům, nevyšnívat, zařadit se do stáda a tím pádem si nechají všechno líbit. A přesně takovýmto způsobem je postupováno v rámci migrace, to znamená nevyšnívat, nějakým způsobem se zařadit, být nekonfliktní, no a to samozřejmě má za následek, že šmejdi a gauneři potom si mohou dělat všechno, my si všechno necháme líbit. A to přesně na tomto vzorku, tady můžeme poukázat, jakým způsobem lidé reagují na určitý, řekněme, konfliktní stav, který může nastat aktuálně, hned, bezprostředně. A i tak lidé nejsou ochotní bojovat za svá práva. To je docela podstatné k zamyšlení a v podstatě k vykreslení, jakým způsobem funguje současný aktuální stav. No jistě, samozřejmě, protože tak je nastavený lidský genom, který se mění, všechno jsme o tom hovořili několikrát, dochází k určitým strukturálním změnám uvnitř genomu západní civilizace, no a tohle je důsledek nebo jeden z projevů, který je opravdu velmi neblahý, to znamená ztráta schopnosti bránit své zájmy a svůj životní prostor. To se objevuje vlastně u všech národů západní civilizace, vidíme to snad s výjimkou právě zmíněných ugrofinů a v poslední době možná i u Italů, jenom, ale tam je to špatně interpretováno, co se děje v Itálii, tam je to trošku jinak, tam to není dané odporem proti migrantům, ale odporem proti tomu, že všichni zůstávají v Itálii z těch migrantů. Jo, to je ten zásadní klíčový rozdíl, to je něco jiného. Takže ten, já bych řekl, ten originální, ten přirozený odpor proti migraci je pouze opravdu jenom v Maďarsku, řekněme u ugrofinského národa. Nikde jinde to nevidíme. A to samo o sobě ukazuje i na to, že všechny hlavní proudy, systémové proudy, které určují charakter jednotlivých politik, jednotlivých národů v Evropě, tak směřuje vlastně, nebo počítá už dopředu s tím, že nebude nikde kladen žádný odpor ze strany obyvatelstva. To vidíme tady v Německu při volbách, vidíme to ve Francii, vidíme to i v České republice, vidíme to na Slovensku, vidíme to úplně všude, snad právě s výjimkou toho Maďarska. No a z tohoto důvodu je potom jasné, že nikdo se nemůže divit, že na místo pronárodního ukotvení jednotlivé státy razí více a více globalizace a více proevropských, probruselských tezí. A někdo by řekl, jak je to možné, z jakého důvodu? No, protože je to přesně stejné jako s tou frontou na té poště nebo v té lékárně. Někdo zkrátka má ty lokty, to znamená projde, on je ten, který, řekněme, má ten systém trochu jinak nastavený, on je jinak geneticky nastavený a on to považuje za svoje vlastní právo. To znamená, dokáže se do této pozice dostat tím, aniž by nějak se ho to snažil, protože pro něho je to přirozené. To znamená, i ti migranti z arabských zemí se chovají tak, že je to pro ně přirozené, znamená, oni si vezmou to, co potřebují, oni se neptají na dovolení. I v té Itálii, když třeba obsadí dům úplně cizího člověka, tak také se neptají na jeho dovolení. Oni si to berou jako právo. Takže my jsme přijeli, my to obsazujeme, potřebujeme bydlet, tak vám vezmeme dům. Je to pro ně právo, oni si to vezmou. A názor nějakého kafíra je nezajímá. No, západní civilizace je ve stavu, řekněme, konce říše římské, protože ani Římané už se v té době, řekněme, na Prahu nebo na sklonku už vlastně 3. století přestali úplně bránit a přestali vlastně mít schopnost hájit svoje vlastní imperiální zájmy ještě v té době, i když tehdy už byl opravdu Řím velmi zubožený. No, ale bohužel tohleto se všechno kopíruje právě i do naší takzvané západní civilizace dnešních dnů, kdy náš životní prostor, stejně jako tehdy římský prostor, je prostupován cizími elementy, migranty, nájezdníky a postupně se přibližují více a více do našich domovů. Stejně jako tehdy. A ve chvíli, kdy už jich bude moc, když se jim nepůjde bránit, tak dochází k zániku říše, to znamená k zániku vedení, systému vedení.
No a někdo si myslí, že to bude vypadat jako z nějakého bestselleru nebo z nějakého románu, kdy začne hořet město a nad ním začne stoupat dým a vítězná armáda vyhlásí začátek nebo vyhlásí konec impéria nějakého nového systému řízení. Takhle divoce to pochopitelně nebude. To nebylo ani v Římě, mimochodem. To je pozvolné. To znamená, nejprve to přijde tak, že se nastaví kvóty, takzvaně pozitivně diskriminační kvóty. To znamená, aby v zastoupení byl aspoň jeden muslim na obci, ve městě, na magistrátu, v kraji, ve vládě. To jsou takzvaný zástupce pro arabské menšiny. No potom to bude postupovat tím, že budou kvóty na jednotlivé kandidátky uprchlických zastupitelských stran, které budou kandidovat. No a bude to pokračovat dál v zaměstnání, ve firmě. Firmy budou mít kvóty, kolik musí přijmout migrantů na úkor běžných žadatelů z úřadu práce. No a bude to pokračovat tím, že půjčky bankovní budou poskytovány hlavně multikulturním svazkům. Bílá žena, černý muž, anebo obráceně, i když to spíš v menším počtu případů. No a ve chvíli, kdy tenhle ten systém bude ukotven, tak začíná zánik západní civilizace. A nepůjde nikdy určit, kdy nastal ten den, protože ta hranice bude rozmazaná. Tam nebude možné říct, nastalo to tento den. Ne. Jasně. Ne. Bude to postupné, bude to rozmazaná, rozplyzlá, dělící čára, kde těžko bude identifikovatelné, kde je její začátek a kde je její konec. My už v té čáře, rozplyzlé dělící čáře jsme, ale nevíme přesně den, kdy začala a nevíme přesně, kdy ta čára skončí, kdy už budeme za tou čarou v islamizovaném prostoru. No a protože ta čára není ostředaná a z mnoha důvodů a úmyslně není ostředaná, tak lidé proti ní neprotestují, protože ji nedokážou reflektovat a zaregistrovat ve svých životech a ve svých životních prostorech. To je ta největší tragédie. Znamená, nečekejte na to, že někde někdo se postaví na náměstí a řekne, dámy a pánové, právě naše civilizace zanikla a teď tu máme islám. Ne, takhle to nebude. Vůbec si toho nevšimnete. Je to proces, který postupuje každý den, každou hodinu, právě teď, už mnoho let a bude ještě mnoho let pokračovat. Ale v nějaké chvíli, v nějakém okamžiku zjistíte, že už nejste v západní civilizaci, ale v něčem, co se dá nazvat při nejlepším multikulturní evropská společnost. Prostoupená mnoha etniky, mnoha cizinci, mnoha kulturami, mnoha jazyky, mnoha zvláštními systémy chování, jednání, přístupu, možností ke vzdělání a tak dále. Všechno bude takové jakoby nové, bude to zvláštní a někdo najednou zjistí, že v té chvíli nebo v okamžiku, v jakém se nachází, tak už vůbec nežije v západní společnosti. A teprve, když se podívá zpátky, tak zjistí, že už je někde úplně jinde. No a vezměte si, jestli náhodou v té chvíli už se nenacházíme, mnozí z nás, když se podíváte třeba o 30 let zpátky, jak tehdy, třeba někdy v roce 89, nebo řekněme ještě před rokem 89, jak fungovaly třeba společenské vztahy, co bylo normální doma, jak to vypadalo venku, jak to vypadalo v práci, jak to vypadalo, řekněme, v mezilidských vztazích, jak to vypadalo se sociálními jistotami, jak to vypadalo z důchody, jak to vypadalo třeba se zdravotní péčí, jak to vypadalo třeba s pohádkami, s dětmi, jak se chovají, jak jednají, kde se pohybují, kde se baví. Tohle to všechno už je dávno pryč. Takže ta společnost už je změněná a
to, o čem my vlastně teď v téhle chvíli vlastně mluvíme, tak je jenom o tom ukázat lidem, že právě přecházíme dělící čáru zániku jedné civilizace, která oddělí vlastně starý systém a kde je právě teď vytvářena civilizace úplně nová. Zatím stále nepoznaná. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, dali bychom si přestávku a pak bychom se pustili do dalšího tématu. To by se Jan Hus, když tady máme ten svátek 6. července, tak to by se Jan Hus divil, kam naše společnost dospěla. Každopádně bychom se tady dostali do takového lehčího myšlenkového rozpoložení, ovšem s velmi reálnými konturami. To je nutné zdůraznit. Petře, dáme si tedy dvě písničky, potom budeme pokračovat. Určitě, dáme dvě písničky, abyste si chlapi vydechli. Já jenom připomenu všem posluchačům, že můžete už teď psát na studiový e-mail nějaké svoje otázky, dotazy, takže svcs.midgard@gmail.com. Telefon vám řeknu potom raději, abyste už teď nevolali, ale vy jste velice ukáznění. No nicméně v té třetí hodině pak budou telefonáty, takže na to ještě budeme mít čas a prostor a teďko si zahrajeme něco, co určitě lidé znají a myslím si, že si to zaslouží trochu pozornosti. Tak my se ještě jednou omlouváme za technické komplikace. Já hrál se tu hudba, během které došlo k výpadku spojení, takže to jsme tady museli složitě navazovat. Já bych jenom upozornil na opoždění nahrávání videí na YouTube, které se odehrávalo nebo které probíhalo v posledních týdnech, protože my jsme tu měli přepřehání admina, který spravuje naše videa na YouTube, a ten admin v podstatě deleguje tyto pravomoce na jiné lidi, to znamená, že tady docházelo k určité, řekněme, prolongaci nebo opožďování, lagování, chceme-li videí, nahrávání videí na YouTube, což se odehrávalo nebo týkalo nejenom tady pátečních pořadů s panem VK, ale i našich ostatních pořadů SVCS, to znamená, že tento minimálně tento pořad, Hovory u klábosnice moje a tak dále, to už tam budu dávat sám na YouTube, to znamená, že to tam bude co nejdříve, to bude možné dát, takže nehledejme zatím, prosím, žádnou konspiraci, že by nás někdo vydíral, anebo tak nějak, prostě došlo tady k tomu, že člověk, který spravuje videa na YouTube, předává tyto delegace, nebo deleguje tyto pravomoce tak na někoho jiného, takže to je jenom k tomu. A pojďme se podívat, protože máme zpoždění, pojďme se podívat na další případ ve Velké Británii, který se zdá být ještě, nebo která se zdá být v ještě větším rozkladu, než bychom si mohli myslet, jak jsme nastínovali v minulé hodině. Soud pro lidská práva ve Štrasburku zamítl stížnost rodiny po zavražděném českém kuchaři Zdeňku Makarovi v Londýně. Britský občan Raymond Scully napadl Zdeňka Makaru, kdy ho brutálně umlátil k smrti řetězem na kolo. Ten incident zachytila britská policie na pouličních kamerách a ze záběru bylo jasně patrné, že fyzický útok vzešel z iniciativy právě od Raymonda Scullyho. Jak se k tomu postavil VK? Britský soud nejprve a jak probíhalo následné odvolání soudu pro lidská práva ve Štrasburku a co na to mimochodem Česká republika, protože ty si ve svém článku poukázal na skutečnost, že jste se spojili s českým právníkem a on vám k tomu sdělil docela zásadní skutečnosti, jak by mohla Česká republika postupovat a nepostupuje, takže zkusme to nějak vysvětlit. No samozřejmě, protože já bych začal asi od konce, řekněme, tvého úvodu. Jde o to, že kdekoliv, když dojde k jakémukoliv, řekněme, poškození nebo útoku, nebo dokonce usmrcení českého občana v cizině, tak touto věcí se musí zabývat Ministerstvo zahraničí České republiky. Protože došlo, řekněme, k újmě na zdraví, nebo třeba i na majetku, když se jedná o krádež něčeho, nebo třeba pasu a tak dále. To znamená, musí se do toho vložit České ministerstvo zahraničí. No a pokud jde o vraždu českého občana v cizině, no tak měla být poskytnuta ze strany Českého ministerstva zahraničí právní pomoc, která by vedla k tomu, že by pachatel tohoto trestného činu měl být vydán české spravedlnosti do České republiky. Protože proč? To je standard, řekněme, v mezinárodních vztazích, a to a z jednoho jednoduchého důvodu. Lidé, pokud nejsou boháči, nejsou bohatí, tak většinou nemají peníze na vedení trestně právních žalob u cizích soudů. To je to zásadní a klíčové.
Rodina Zdeňka Makary žádnou takovou pomoc nedostala. Minimálně my o ní nevíme. To znamená, nemohla mít na své straně ani kvalitního právníka. To znamená, právní legální tým, který by zajistil, že opravdu ten soud s tím vrahem bude probíhat tak, jak by probíhat měl. No a protože tyto náklady jsou zjevné, tak se většinou používá taková metodika, že stát řekne, došlo k vraždě našeho občana, my chceme, aby stanul před českým soudem. Takhle to dělají všechny, řekněme, nebo většina ministerstev jednotlivých států, zemí, mnoha zemí. Takhle to dělají například ruské soudy, americké soudy, kanadské soudy, britské soudy, izraelské soudy a tak dále. To znamená, kdyby někdo například zabil v České republice občana Izraele, tak Izrael požádá, aby pachatel byl převezen do Izraele a stanul před izraelským soudem. Kdyby někdo v České republice zabil amerického občana, Američané požádají, aby byl vydán do Spojených států a stanul před americkým soudem. Z mnoha důvodů. Jo? Ale to, že k tomuto nedošlo a že vražda byla posuzována přímo v daném místě, kde k činu došlo, tak došlo k tomu, že poškozená strana neměla odpovídající právní zastoupení. Nemohla si ho dovolit finančně. A o tom vlastně svědčí i fakt, že pozůstalý nebo jeho přítelkyně vlastně vyhlásila sbírku pro Boha, finanční sbírku, aby tělo jejího přítele zavražděného Zdeňka Makary mohlo být vůbec převezeno do České republiky. To znamená, myslím, že se jmenuje Mirka, jeho přítelkyně. Jsem četl ten článek na mainstreamu. Takže chápete, ona neměla naprosto žádnou pomoc. Nejenom finanční, ale ani právní, vůbec nic. A já teď řeknu jednu věc. Uděláme mediální střih a přesuneme se do jiné epizody. V dubnu tohoto roku, nebo na přelomu dubna, května, teď si nepamatuju přesně, jak byly ty Velikonoce, přijel do České republiky šéf amerického kongresu Paul Ryan, vystoupil na půdě poslanecké sněmovny parlamentu České republiky a požádal Ministerstvo spravedlnosti, tehdy vedené Robertem Pelikánem, ministrem spravedlnosti za hnutí ANO, aby Česká republika vydala trestnímu stíhání do Spojených států ruského občana Jevgenie Nikulina. Pan Ryan vystoupil, pokud se nemýlím, v úterý a už v pátek Jevgenij Nikulin seděl ve speciálním letadle amerického ministerstva zahraničí, spravedlnosti tedy, pardon, už seděl v letadle na cestě do Spojených států. To znamená, že americká státní moc si vyžádala k trestnímu stíhání do Spojených států člověka, který nikoho nezavraždil, který jenom prý údajně naboural americké komerční servery. LinkedIn a Foursquare. A česká vláda tomu vyhověla pohotově, servilně. No a Jevgenij Nikulin je teď ve Spojených státech. Už vím, kam míří. Protože americká moc si řekla, tenhle ten člověk, my jsme přesvědčeni, to, jestli to je pravda, to je jiná otázka samozřejmě, ale my jsme přesvědčeni, že tenhle ten člověk napadl naše americké zájmy, zájmy našich amerických firm, LinkedIn a Foursquare, ale my ho nebudeme žalovat v domě nebo ve státě jeho bydliště. My ho nebudeme žalovat v Rusku, u ruských soudů, za to, že nás poškodil. Ne, ne, ne. My ho chceme postavit před náš soud, tady u nás, v Americe. A přivezte nám ho. A vydejte nám ho. No, a už ho tam mají. Takže takhle funguje systém těch zemí, které skutečně chrání zájmy svých firem, svých občanů. A to, jestli jsou to zájmy oprávněné nebo ne, o tom se nebudeme bavit.
Ale takhle funguje americký právní systém. To znamená, něco uděláš naší firmě, americké firmě, nebo našim podnikatelům, nebo našim občanům, to je jedno, a my si tě vyžádáme a ty budeš stát tady u nás před naším soudem. No, a když se podíváme na kuchaře, který pracoval v Londýně, který byl brutálně zavražděn, tak výsledkem je, že jeho partnerka musela vyhlásit sbírku, finanční sbírku na to, aby vůbec tělo svého přítele mohla odvést do České republiky. To je přístup českého ministerstva zahraničí. No, takže co tím jenom chci naznačit a co z toho naprosto zjevně vyplývá, že tak, jak vlastně zaznělo i u toho soudu mimochodem, že méně než pes, jak zaznělo u toho soudu, u toho skandálního rozsudku, kdy byl Raymond Scully byl osvobozen britskou porotou, tak český občan nemá naprosto žádné zastání v cizině, pokud se mu stane nějaká újma. A to, co máte napsané v cestovních pasech, já vím, že mnoho lidí ani si nepřečte to, co tam je napsané v těch pasech vevnitř těma předtištěnýma písmenkama. Držitel tohoto pasu je pod ochranou České republiky. Je tam napsané v několika jazycích. No, jaká ochrana? To, že si partnerka po brutálně zavražděném českém občanovi musí udělat sbírku na internetu, aby jeho tělo bylo odvezeno domů, to je ta pomoc. No to snad se dělá někdo srandu, ne? Takže my jsme kontaktovali právníka a on nám řekl, že nevidí důvod, proč by nemohl Raymond Scully stanout před českými soudy úplně stejně, jako Jevgenij Nikulin teď vstanul před soudy americkými. Protože české zákony tomu neodporují, nebo nezabraňují tomu. Je tedy možné a naprosto logické, že vrchní státní zastupitelství na základě podnětu ministerstva zahraničí by vydalo mezinárodní zatykač na Raymonda Scullyho a požádalo by součinnost s britskou policií. To zatčení by proběhlo skrze české policisty, kteří by přijeli do Velké Británie zatknout Raymonda Scullyho a podle mezinárodních domluv, dohod a konvencí by u toho pouze asistovala britská policie. To znamená, nebylo by třeba ani zahajovat takzvané vydávací řízení, to jsou ty systémy takzvané extradice, to znamená extradiční řízení by ani nebylo třeba vyvolávat, protože Evropská unie, respektive Velká Británie, je stále ještě členem Evropské unie, takže by stačilo vydat pouze evropský zatykač. No a Raymond Scully by mohl stanout před českým soudem. Nikdo toto neinicioval, nikdo neměl zájem pozůstalé rodině po právní stránce v tomto ohledu pomoci, aby se rodina domohla aspoň jakés také spravedlnosti. No a vrcholem je, že ještě si musela rodina udělat sbírku, aby vůbec tělo mohla dopravit do České republiky, protože neměli žádné peníze, natož, aby měli peníze na vedení právní bitvy v trestně právní rovině vraždy u britských soudů, pro boha. To si snad někdo myslí, že to je zadarmo a že pan Scully neměl právníka, nebo že snad měl ex offo právníka? Vždyť to psal Daily Mail, že jeho rodina, že sebrala peníze a že si vzali půjčku 400 tisíc britských liber na to, aby měli právníka, špičkového právníka. No a opravdu udělal dobrou práci, vysekal ho z toho. Odešel zproštěn od soudu.
Pro boha, takže kdo si co pořád myslí? Jaká spravedlnost? Kde je jaká spravedlnost? U soudu rozhodují vždycky peníze, zástupci. Jak dobrého právníka si můžete dovolit? No jak dobrého právníka v trestní kauze si může dovolit přítelkyně zavražděného kuchaře, který pracoval jako gastarbeiter na East Endu, pro boha? No a vy potom otevřete ten cestovní pas a tam si přečtete, že tento držitel tohoto pasu je pod ochranou České republiky, začnete se hystericky smát, protože v jedné ruce držíte pas svého přítele, no a po pravé ruce vidíte odkrytou rakev, kde ten váš přítel leží. A to je výsledek. K čemu? Takže co? Jaký je výsledek? No, jste pouze v pozici někoho, kdo se nedovolá spravedlnosti, kterému zůstanou jenom oči pro pláč, obrazně řečeno i doslova řečeno v tomto případě. No a abyste mohli aspoň mít nějaký pohřeb doma, tak si musíte ještě udělat i nějakou tu internetovou sbírku, abyste mohli dostat tělo zabitého člověka, zavražděného člověka do České republiky. No a stát vám neposkytne vůbec nic. Žádnou pomoc, žádného špičkového právníka. Neporadí vám a nepomůže vám v tom smyslu, že třeba vrchní zastupitelství začne konat a vydá zatykač na vraha, který nedostal trest, který měl dostat, protože strana žalující neměla peníze, aby mohla si najmout v Británii kvalitního právníka. Takže kde je potom jaká ochrana? No takže z tohoto důvodu my jsme se o to zajímali, no a pouze jsme se přesvědčili o tom, že tady opravdu někdo zanedbal svoji povinnost ve vztahu k ochraně zájmu občanů České republiky v zahraničí. Takže někdo vás zabije, nebo vašeho příbuzného nebo rodinného příslušníka, to je jedno. No a teď co? Stát se na vás vykašle. Ten vám neposkytne ani právní poradenství, ten vám nepošle ani žádného člověka, který by vás zastupoval, neposkytne vám peníze na právníka v místě vraždy, to znamená v dané zemi, kde je to velmi nákladné, velmi drahé, to znamená nedostanete od státu naprosto žádnou pomoc, vůbec nic. Zapomenout, můžete zapomenout hned na místě, na fleku. No a protože, když nejste bohatí, když opravdu, já nevím, nejste z nějaké podnikatelské rodiny, no tak vy najednou zjistíte, že nemáte peníze ani na to právní zastoupení. To znamená, že si můžete dovolit jenom ex offo z advokáta, kterého vám přidělí v Británii soud. No, jak víte, jak funguje ex offo právní zástupce, no, chápete. Ten se to dostává jenom paušální mzdu, takže on tam přijde a o nic se nestará, že soud co, kde, jestli práva svého klienta obhájí, to nikoho nezajímá, chápete. Takhle to nefunguje, protože velkou trestní kauzu žádný ex-offu advokát nikde na světě ještě nevyhrál. Tam, kde se rozhodovalo něco důležitého. Žádný ex-offu advokát nikdy. Protože za ty peníze se nikdo za vás být nebude. Nikdo nebude studovat desítky a stovky hodin spisy a trestní kauzy, když za to má z prostých, a já řeknu zaplivaných, 22 liber za den. Což je taxa pro ex-offo advokáty v Británii. 22 liber za den. Přitom, když máte placeného právníka, komerčního, ten si řekne za 150 liber na hodinu konzultací. 150 liber na hodinu. Takže kdo co potom očekává? Jak může potom dopadnout rozsudek v trestní kauze? Takže my se pouze ověřujeme, že v dnešní době český občan, když se dostane do problému a nedej bože, někdo z jeho blízkých je zavražděn v cizině, tak se nedočká naprosto vůbec žádné pomoci. Vůbec. Nic.
A proto my můžeme pouze doporučit vyvolání určitých podnětů, které by vedly například k tomu, aby se nová ministryně spravedlnosti Taťána Malá, aby se aktivizovala, aby začala v této věci konat, pakliže rodina, pozůstalá rodina po Zdeňku Makarovi již z toho není, z těch peripetií u soudů není úplně, jak se říká, odepsaná, není úplně vyřízená psychicky, já bych se tomu nedivil. Takže oni mají tuto možnost, to znamená ještě to vyvolat, to znamená ještě ex post, když už je to jako hodně pozdě, hodně dlouho, to mělo přijít na začátku, protože teď to může být komplikované, protože už někdo může říct, že on už byl osvobozen a Británie ho ani nemusí vydat a naplnitelnost evropského zatykače třeba nemusí být ani nějak akceptována a tak dále, tak dále. To už je na jinou diskuzi, na jinou věc. Nicméně není možné, aby prošla vražda, naprosto zjevná vražda člověka, českého občana v cizině. Jenom kvůli tomu, že selhala právní pomoc státu držitele pasu člověka, který byl zavražděn. To znamená, že oni nedostali žádnou pomoc. Rodina po zavražděném. Naprosto žádnou pomoc. Nic. Všechno si museli zařídit sami. To je tragédie. No a protože člověk je naivní a nevyzná se v tom, tak ví, že no tak když mi přítelé zavraždili v Británii, no tak já ho zažaluju, nebo my ho zažalujeme u britských soudů, takhle to očekává každý. Prosím vás, to je naivita. Každý právník vám okamžitě řekne, britský občan, který spáchal tento čin, bude v britském, anglosaském právním systému mít sympatie britské poroty. To z toho důvodu, že obětí je gastarbeiter, který požívá obrovské úrovně nenávisti u obyčejných lidí, ze kterých je porota složena na East Endu, u toho soudu, tam, kde to probíhalo. To znamená, že proto i Američané věděli, když si vyžádali Nikulina, že v Rusku, kdyby byl soud, tak tam můžeme říct, že kdyby třeba Američané žalovali Nikulina u ruských soudů, tak ruské soudy by řekly, že Nikulin nic neudělal, že se nikam nenaboural, nic. Takže Američané tomu nevěří a je úplně jedno, jestli mají pravdu nebo nemají pravdu, ale oni prostě ho chtěli dostat před svůj soud do Spojených států. A naprosto po právní stránce šli zatím velmi tvrdě a povedlo se jim to. Díky spolupráci s hnutím ANO, s panem Pelikánem. Podařilo se jim to. No ale když dojde k něčemu podobnému a bylo by třeba vydat do České republiky vraha českého občana, tak české ministerstvo spravedlnosti, na rozdíl od toho amerického v kauze Nikulin, úplně mlčí a žádnou pomoc nikomu neposkytne. Já jako na to se můžu dívat různě. Každopádně lidé by si měli uvědomit, že jsou určité věci, které jasně ukazují, že lidé musí si dávat pozor v cizině a měli by, když se dostanou do nějakých problémů, tak by měli získat odpovídající právní pomoc, obrátit se na právníky a zkonzultovat situaci, protože to nejhorší, co můžete udělat, je, když u anglosaských soudů chcete někoho žalovat a nemáte peníze na kvalitního právníka. Tohle to ví každý člověk, každý naiva, každý diletant ve Spojených státech i v Británii to ví. I každý hlupák ví, že pokud nemáte peníze na dobrého právníka, tak nikdy nechoďte k soudům v anglosaských zemích. Nikdy. To je ten největší diletantismus, jaký můžete udělat. No ale chápete, rodina po zavražděném kuchařovi nic takového neví, nemá ty souvislosti, tyhle ty informace nemají, takže věří, že když dostanou ex offo advokáta, takže on něco zmůže, protože přece je to jasné, ta kauza na kamerových záznamech bylo vidět, jak útočník ho
mlátil řetězem na kolo se zámkem na konci. Ten zámek prorazil lebku, spánkovou kost a zabil Zdeňka Makaru. Takže, že to je jasné na těch kamerových záznamech, si to všichni mysleli. No a podívejte se na výsledek té poroty toho soudu. Stačilo mít kvalitního advokáta za 400 tisíc dolarů, rodinka se mu složila, no a vidíte, a je zproštěný veškerých obvinění. To je výsledek. A jak jako si někdo myslí, že ex offo advokát, že udělá výsledek proti špičkovému placenému právníkovi u anglosaského soudu? To si snad jako někdo myslí? To se nehraje na pohádky, na sci-fi příběhy. Takhle to nefunguje. Takže já jenom opravdu zopakuji tu hlavní věc, tu hlavní podstatu, že nic nebrání tomu, aby Raymond Scully na základě evropského zatykače byl zatčen ve spolupráci s britskou policií a byl postaven před český soud. Nic tomu nebrání. Ovšem, co tomu brání, je politická ochota establishmentu v České republice. Taková věc by totiž nabořila, řekněme, vztahy mezi Prahou a Londýnem na politické úrovni. Nedovedu si představit, kdo by se toho odhodlal, kdo by do toho šel, ale pokud by do toho šel, tak by tím rozhodně získal body a sympatie mnoha voličů v České republice. To si dovedu představit, protože by se ukázalo, že daný ministr nebo ministrině spravedlnosti, že se nebojí a že se dokáže zastat práv pozůstalé rodiny po brutálně zavražděném českém dělníkovi, kuchařovi v Londýně. To je vzkaz. Vzkaz na určitá místa. No a my můžeme si pouze počkat, jestli tenhle ten vzkaz, tenhle ten apel dojde nějakého vyslyšení v tom směru, aby se pozůstalí a přítelkyně po Zdeňku Makarovi, aby se dočkala nějaké spravedlnosti. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, a také k tomu něco řekneš, a když tak, bychom potom ještě probrali nějaké další detaily. My se můžeme, samozřejmě už není moc času, my se můžeme bavit i o Markétě Všelichové v Turecku, kdy pan předchozí bývalý ministr zahraničí Lubomír Zaorálek v podstatě jenom žvanil a nic se neudálo. V podstatě máme také ty nástroje, ani jak si nóty nebyly nějakým způsobem formulovány, tak aby jsme skutečně tvrdě hájili zájmy našich občanů. Ale já si ještě vybavuju, VK, jestli si vzpomínáš na rok 2013. Protože Česká republika nejen, že nebrání práva svých občanů v zahraničí, ale dokonce nebrání práva svých občanů ani na území samotné České republiky, když dojde k nějakému trestnému činu, který spáchá občan cizí státní příslušnosti. Bylo to totiž v roce 2013 v brněnských Ivančicích, myslím, že se to odehrálo. Tam byla brutální vražda, dvojitá vražda vzdáleným příbuzným Američanem rodiny právě brněnské rodiny v Ivančicích. A ten Američan utekl, odjel do Vídně a hned ten den odcestoval do Washington DC. A Američané ho nevydali, i když české ministerstvo, nevím, jak důrazně o to žádalo, aby stanul před naším soudem. A myslím, že dodnes se mu nic nestalo. Nebo nevybavuješ si tu kauzu, jakým způsobem probíhala, pokračovala dál? No, to byla kauza pana Dahlgrena. To si pamatuju velice dobře. A on právě spáchal sebevraždu potom teď před několika měsíci v českém vězení. Možná jste to zaregistrovali. Byl odsouzen na doživotí a já jsem to sledoval velmi podrobně. Ano, on byl vlastně, on uprchl do Spojených států a tam byl zatčen na letišti a myslím, že strávil ve Spojených státech ve vazbě, myslím, 2 roky nebo 2,5 roku, než byl vydán po dlouhém naléhání do České republiky, kde byl odsouzen na doživotí a po několika měsících, a teď nevím, jestli po rovném roce spáchal sebevraždu Kevin Dahlgren. Můžete si najít na internetu. Myslím, že minulý rok v prosinci, že spáchal sebevraždu ve vězení, nebo tento rok to bylo, teď si nepamatuju. Takže takhle, ale víte,
To je trošku něco jiného. Kauza Kevina Dahlgrena byla natolik šokující, že nic jiného nezbývalo, řekněme, českým úřadům. Protože on zavraždil 3 lidi v Brně a to prostě to nešlo ve vztahu k americkým partnerům přejít mlčením. To už nešlo. A Američané si uvědomili, že ani by to nešlo, že by to neprospělo vzájemným vztahům, kdyby ho nevydali. Takže ho vydali. Takže tohleto je jedna z věcí, kde to funguje, kde jsme viděli, jak by to mělo správně normálně fungovat, ale tam, kde nejsou tyhle ty kauzy natolik exaltované a mediálně, řekněme, zesílené, tak tam je snaha spíš takové ty kauzy zamést pod koberec. To znamená, aby se o nich moc nemluvilo, aby se o nich moc nepsalo. Protože já vám říkám, nic jednoduššího by nebylo, když v této kauze, která zazněla i v českých médiích, když k ní došlo, tak mohlo ministerstvo zahraničí ve spolupráci s ministerstvem spravedlnosti jednat a konat a mohlo zažádat, mohlo vydat mezinárodní zatykáč a žádat britskou stranu o postavení Raymonda Scullyho před český soud a to s jednoduchým odůvodněním. Jedná se o vraždu českého občana a český stát si vyhrazuje právo soudit vraha českého občana před českým soudem. A takové žádosti nelze nevyhovět. Takže z tohoto důvodu je neuvěřitelné, že žaloba a soud proběhl v Británii, že tam nebyla žádná právní pomoc z české strany, pozůstalí si museli všechno platit a co je ostudné, dokonce si museli udělat sbírku na odvoz těla rakve do České republiky. To je to prostě to je tak trapné, doslova trapné i pro to ministerstvo, ale víte, zase já bych tady jako, a už jako nechci používat ten příměr, ale někdy to přísloví, že Česko snese všecko, je už dovedené tak do extrému, že už člověk někdy si říká, že to jako už ani není vtipné, už to ani není zdravé, protože tohleto už hraničí i s něčím, co by se dalo říkat, jako, nebo co by se dalo nazývat jako nezájem českého státu bránit zájmy majetek a život občanů České republiky v cizině. Tohleto. Přesně takhle. No a víte, to je hodně spojené, nebo má to hodně společného s takovým tím, řekněme, celospolečenským étosem, který je prostoupený nezájmem, lhostejností, takovým tím necháme to plavat, nehas, co tě nepálí a tak dále a tak dále. Tímhle tím je česká společnost prostoupená, ale politická reprezentace nahoře je pouze obrazem stavu společnosti. To je pouze zrcadlový odraz toho, jaká je společnost. To znamená, teď je třeba kauza právě zmíněné paní ministryně Taťány Malé, že teď bylo objeveno a zjištěno, že ona nějakým způsobem snad prý obsala některé části i své druhé diplomové práce. Teď to někdo zjistil, byl teď článek zrovna o tom a jako jestli to je pravda, není to pravda, to je, já teď nebudu zjišťovat, teď není čas, ale pouze to ukazuje na to, že i do vrchních struktur, řekněme politiky, do těch nejvyšších pater se zase dostávají lidé podobní tomu celospolečenskému étosu, který je prostoupený celou společností. To znamená, dole Česko snese všecko, i když tedy tohle spíš by mělo být řekněme přesměrované na Slovensko, protože paní Malá studovala prý v Bratislavě na Panevropské univerzitě, ale obecně se dá říct, že jestliže tedy její diplom byl tedy verifikován v České republice, nebo byl takzvaně nostrifikován, tak ona de facto
je jakýmsi delegátem toho étosu, toho celospolečenského étosu, který probublává až nahoru do těch volených struktur, těch politických stran a do jednotlivých státních funkcí. Takže uvidíme, jestli paní ministryně se do toho takzvaně obuje a jestli se minimálně v této, řekněme, nešťastné kauze nebo tragické kauze, jestli se dokáže postavit za zájmy pozůstalé rodiny, která v Británii, minimálně tam, nedošla spravedlnosti v této kauze. Takže musíme se na to počkat, uvidíme, jak to bude. Každopádně je to pouze varování, jedno z dalších varování pro občany České republiky, kteří jedou do ciziny, s naivní představou, že když se něco stane, že vám někdo z České republiky pomůže. Tohle to by mělo být jasným mementem, jak můžou celé věci skončit. V souvislosti s paní Malou tak je ještě docela taková vtipná pozice, takový podvod na závěr, jak Andrej Babiš nominuje spřízněné lidi na klíčové pozice, kteří buď pocházejí přímo ze Slovenska, mají slovenskou národnost, jako je třeba paní Krnáčová, pražská primátorka, anebo Taťána Malá, která aspoň studovala na Slovenské univerzitě v Bratislavě. Tak prostě lidé, kteří pocházejí z dost podstatné míry ze Slovenska, takže to je jenom taková tečka zatím. No to jistě, ale důležité je, aby ukázal, jestli opravdu jsou to jenom takové plané vzletné řeči, všechny ty plány, co budou, anebo jestli opravdu se umí postavit za zájmy českých občanů, minimálně v této kauze. To je naprosto zásadní, klíčové. Já bych byl velmi rád, kdyby se v této věci něco pohnulo, kdyby Česká republika uměla ukázat, že nebude tolerovat, když někdo brutálně vraždí české občany v cizině. A je jedno, jestli je to v Británii, nebo je to někde v nějaké Papui Nové Guineji, to je úplně jedno. Ale že se dokáže za ty lidi zastat a že dokáže těm pozůstalým, řekněme, garantovat určitou míru spravedlnosti tím, že minimálně vrah bude postaven a vyžádán a bude postaven před český soud. To je to minimum, co může státní, nebo řekněme, státní moc, česká státní moc, prospěch pozůstalé rodiny udělat. Nic víc nemůže. Pokud by se to odehrálo v Papui Nové Guineji, tak možná by to bylo diplomaticky více průchozí než ve Velké Británii. Bohužel. Ano, to je jenom takový příměr, bohužel. No, moc se o to neslibujeme, ale uvidíme. Jasně. Tak my bohužel jsme nestihli okomentovat záležitosti, kromě těch, co jsme probrali, záležitosti ohledně důvěry, připravované důvěry vládě, koalice ANO, ČSSD s tichou podporou a aktivní podporou KSČM, kdy tam vypadl jeden závažný bod. Ale bohužel to jsme nestihli, nedá se nic dělat, dáme si jednu písničku Petře a pojedeme na, doufám, že to nevypadne během písničky a pojedeme potom na dotazy posluchačů. Určitě, já doufám, že nevypadneme. A já jsem zrovna jsem mluvil právě o tom, že tady jeden posluchač byl takový rozdrážděný z toho, že moderuješ, protože bych chtěl moderovaný pořad bez moderátora, aby host neustále mluvil. Tak jsem to akorát, a u toho mi to spadlo, takže pak jsme to znovu najížděli. Fajn, dáme písničku a doufám, že už bez jakýchkoliv potíží, tak pojedeme dál, tak pojďme na tuhletu. Tak, jak se řekne rusky? Pánové, já si myslím, že budeme moc pomalu popojet, tak jak pak si stojíme? Jste připraveni? Já jsem připraven, nevím, jestli je tu VK. Tak Vítku, chceme písničku ještě jednou, nebo jak to vidíš? Počkej, my jsme v rádiu teď, nebo ještě ne? Ano, už jsme ve vysílání. My si povídáme do éteru. No, já bych možná sdělil kontakty, ne, které posluchači mohou využívat. Já bych jenom apeloval na posluchače, protože minulý týden se nám tu stalo, že nám jeden člověk volal třikrát, nebo dokonce i čtyřikrát, tak abychom se nechovali podobně jako ti lidé stojící ve frontě na poště nebo u lékárně a umožnili nebo dávali prostor i dalším posluchačům, takže pokud máte, milí posluchači, dotazy, zkuste pouze jeden telefonát, nikoli tři nebo čtyři za sebou, jako minulý týden, protože to opravdu znemožňuje, aby se ke slovu dostalo co nejširší spektrum volajících, tak to jenom ode mě a Petře, předávám ti slovo na kontakty a co chceš říct.
Dobrá, tak já jenom připomenu, že telefon do studia je 774-139-044. Tak pokud jste si nezapsali, tak 774-139-044. Někteří už psali. Možná, než budeme mít nějaký hovor, já tady mám už v e-mailu pro vás, pánové, připravené nějaké otázky, tak bych je možná položil. Tak vezmu to. Máme tady jednu reakci, nevím, jestli je potřeba o tom mluvit. Tak pánové, pamatujete na sestření dvou ruských pilotů v Sýrii nad Tureckem? A co se pak stalo za pár týdnů přímo v Istanbulu Konstantinopoli? Prázdné auto vybouchlo zrovna v tu chvíli, když kolem projížděl autobus s kadety ve výcviku tureckého letectva, 20 mrtvých a ticho. Ty mi dáš facku a já ti vrátím. Tak prostě to je. A pokud tedy spekulujete o ruských tajných službách a o dvou útocích v Salisbury, tak to je odveta. Tomáš a sežer si to. To je vysvětlení, píše Michal. Tak jestli k tomu chcete reagovat? To je velmi dobrý poznatek. VK, máš k tomu něco? No jistě, no samozřejmě, tak je naprosto zjevné, ale musíme se na to dívat i vlastně z těch jiných trochu systémových přesahů, protože to, co probíhá ve Velké Británii, to je demise britského impéria, to je úplně jiný proces, než jsou britsko-ruské vztahy. To by bylo na jinou diskuzi, konec konců asi je možné, nebo ono je to trošku děsivé, nebo pro Brity je to děsivé, ale minimálně ty signály, které se objevují, je, nebo které vysílá současný princ William se svojí manželkou Kate, že on de facto bude nebo nebude chtít pokračovat v tom, aby Velká Británie byla nadále konstituční monarchií. Znamená, on by se takové zvláštní signály i vlastně na sociálních sítích. Teď začínají Britové spekulovat, jestli náhodou nedochází k procesu úplného takzvaného decommissioningu, to znamená úplně odstavení a rozebrání britského impéria zevnitř. Zevnitř královské rodiny. A tohleto může být jedním z procesů, kterým vlastně jsou vysílány určité destruční mechanismy do systému stability samotné britské vlády. Takže to by bylo na jinou diskuzi, takhle hluboko nemůžeme zacházet v myšlenkových úvahách, ale dáme prostor dalšímu dotazu. Mám tady potom ještě přímo na VK další takovou otázku. Vzhledem k probíranému tématu, a to i s ohledem na historii, se musíme bleskurychle odvracet od takzvaného západu a držet basu s Ruskem a slovanskýma národama. Západ vždy zrazoval, viz historii. Lidi nemají čas se rozkoukat, co se s nimi děje, prostě mají chmouty a postoje, dluhy a tak dál. Jinak je s náma amen. Píše Přemysl. Tak jestli na to nějakou reakci budeme dávat? No ano, to je právě to, čemu se můžeme, nebo k čemu se můžeme připojit, nebo k čemu se můžeme přiklonit, ale zároveň je třeba uvědomit si i tu druhou pozici, jestli tedy chceme být někam přilepení, anebo jestli chceme být tedy samostatným suverénním národem uprostřed Evropy. To by bylo na jinou diskuzi určitě jednoznačně a já jsem říkal několikrát, že to, co nám třeba imponuje na Rusku, to je model jejich řízení. Ale dělat si to podle sebe jako suverénní národ, to znamená převzít model řízení. Já to řeknu jinak. Když někdo někde dobře vaří, tak je skvělý nápad podívat se a naučit se od toho kuchaře nebo dokonce vzít si od něho recept. Ale jenom kvůli tomu, že dobře vaří, tak asi nemá smysl se k němu nastěhovat. Ne? To je jenom jako taková filozofická úvaha k tomu, aby si někteří lidé třeba taky uvědomili, že český národ má vlastní kořeny a Rusové mají vlastní kořeny a Poláci mají vlastní kořeny a Srbové mají vlastní kořeny a Slovenci mají vlastní kořeny a Slováci vlastní kořeny. To znamená, slovanské národy mají vlastní kulturu, historii a od té by se měly nějakým minimálně
rozumným způsobem odvíjet. A já bych opravdu varoval před tím, aby někdo zase s příměrem toho kuchaře začal zaměňovat dobrý recept od nastěhování se do kuchyně k někomu. Mm-hmm. To by asi nebylo příliš chytré a moudré řešení. Pak tady napsal Fanda SVC, SVS, on tady píšete, čili SVCS, tak Fanda František, on se jmenuje František. Dobrý večer, děkuji za zajímavé pořady a rád bych se zeptal na fungování Angely Merkelové v bývalé NDR a dnes. Byla-li funkcionářkou FDJ, pak se ke své minulosti staví dnes a jak to dnes berou Němci? Je její minulost FDJ dnes tabu? Díky za odpověď. To je zajímavý. To je dobrý dotaz, ale já na to mám jednoduchou odpověď. V německé politice je mnoho politiků, kteří dokonce mají svůj původ ve Wehrmachtu, v jednotkách SS. A vůbec žádný problém jim to v politice dneska nedělá. Jako jo, samozřejmě, že to je myšleno trošku s nadsázkou ironicky, ale ne do důsledku, protože opravdu takových politiků je mnoho, mimochodem. Takže to vůbec nehraje roli, to u Němců ne, to vůbec nehraje roli, to je třeba pouze jenom nástrojem, třeba někdy v některých zemích postkomunistického bloku, že třeba někdo vytahuje na někoho, že byl třeba v KSČ, třeba v České republice, nebo někdo vytahuje třeba v Polsku na některé lidi, že byli členy tehdy ještě Polské národní fronty, že pod Jaruzelským fungovali a tak dále a tak dále. To jsou prostě jako místní specifika, která se v politice vytahují, ale tady v Německu ne, tady je jiný systém, tady proběhl systém denacifikace po roce 45, lidé jsou přeprogramovaní od školní výchovy až do dospělosti a akcentují pouze takzvanou realpolitik. A realpolitik to je německý politický Gleichschalt, jehož úkolem je prosazovat některé cíle, které zdaleka vůbec nemají německý původ. Angela Merkel a její politika je toho nejlepším příkladem. Takže ne, opravdu žádná minulost v mládežnických organizacích, DDR, opravdu jako ne, to ne. To opravdu nehrozí. Máme volajícího, tak vezmeme ho do vysílání. Tak prosím, jste ve vysílání, můžete mluvit? Mluvit pana VK, takže ve vysílání se ještě dostuším, takže až budu moc, tak řeknu. Hovořte. Dobrý večer, můžete. Takže dobrý večer. Karel, bydlím v západní části Německa, v takovém jednom větším městě a víceméně asi to bude hodně navazovat tady na to, co teď to řekl pan VK předtím. Já jsem tady jel v podstatě na kole tady u belgické hranice a tak, jak jsem se tam bavil s jednou slečnou ve vlaku, taková sympatická docela, prostě asi řádově tak 25 do 30, méně než 30 mohlo být. A v podstatě já říkám, já mám rád tu východní Belgii, jako protože tam je sborná kuchyně, krásná příroda a tak dále, no ale jsou tam hrozný, jako to Vervie třeba, nebo to Liež, český Lutych, tam prostě třeba ve Vervě tam už je víc mešit než kostelů. Říkám, prostě to je, jak kdyby byl člověk někde v severní Africe, v Maroku, prostě v Maroku prostě vidím, co tam jako tam vypadá a jako tam se člověk v některých těch ulicích opravdu měl z toho, neříkám bál, ale měl z toho dost silný respekt. A teďka říkám, no, ale jako tohle to tady v podstatě i v tom Německu to jako začíná být podobný, jo. A ona říká, no, ale to je součástí kultury, ne? A já jsem zůstal jako úplně s otevřenou pusou do slova a jako mě spíš překvapilo na tom, že ona mě ani nějak jako neobvinovala z toho, že jsem rasista nebo něco takového, jako spíš prostě ona vůbec nechápala, proč o tom mluvím, jako jo. A potom v podstatě z ní vypadlo, říkám, no a když to tam ale před takovýma třeba 40-50 lety nebylo. A ona říká, no a ve škole nám říkali, že je to normální. Říkám, aha, no, takže to je asi tak,
jak opravdu tady ty děti zpracovává prostě ten systém a jako opravdu nevím, až na to přijde čas, třeba kam dám svoji dceru do školy. Takže to je asi k tomu a ještě potom Mirka ještě chce komentovat. Bylo to spíš k českým posluchačům, který v podstatě s těma věcma zatím nepřichází do styku a v podstatě si mysleli, že to je nějaká chiméra, ale bohužel tohle to může přijít do České republiky. Takže to bylo asi všechno. Děkujeme, naslyšenou. Děkujeme. Děkujeme za postřeh, to bylo velmi. Tak, PK. No ano, samozřejmě, to, o čem já hovořím, to, co tady probíhá na první prioritě, to znamená se to názorová výchovná priorita, výchova mládeže, vychovej děti nepřítele, pokud ho, tak chceš-li pokořit nepřítele, vychovej jeho děti. Jo, to znamená první priorita, výchova. Jestliže získáte kontrolu, tak to. Ano, je finanční priorita. Dejte mi kontrolu nad tisknutím peněz a je mi jedno, kdo je u vlády. To je priorita finanční, bankovní. No ale první priorita má stejné nebo podobné heslo. Pokud získáte kontrolu nad výchovou mládeže, získáte kontrolu nad celým národem. Protože ten národ bude přeprogramován, bude vychován podle toho, jak vy chcete, aby lidé uvažovali. Tohle to ten příklad, který říkal pán teď před chvílí, je toho jenom důkazem. Protože jim už to nepřipadá něco jako nenormálního, oni už prostě jsou tak vychovaní. K multikulturalismu. Multikulty. Od školky. To, co tady probíhá. To znamená od těch školek, tady těch německých, co oni mají, to jsou ty turecký posedy, když už od mala, útlého věku se v těch školkách, protože tam spoustu tureckých dětí, takže ty turecké děti nesedí u stolečku, jakože můžou sedět, ale nesedí, oni mají ty malé stolečky v těch mateřských školkách a sedí v těch tureckých podřepech, jo, a tam jí u těch ty malý talířky a no, mateřské školky, no. Takže, a Němci se to učí s nima. Takže pro ně je to kultura. Vás, když někdo naučí v dětství, v mateřské školce, co se děti učí, to já nevím, za nás tohleto, děti se učili, jak se pracuje s nůžkama, jak se vystřihuje z papíru objekty, jak se zavazují tkaničky, si možná vzpomínáte. Já nevím, jestli dneska děti se učí zavazovat tkaničky ve školce. A prostě takový ty základní věci, aby děti uměly. No, ale tady v německých školkách je to trošku jinak. Tady už prostě si děti učí, že co se může, co se nemůže, co je halal, tohleto, že co se nesmí před kamarádem jako konzumovat. To znamená, děti nesmí si nosit jako od maminky do té školky jako ty jídla, které jsou evidentně tady z vepřového masa. To znamená, jako, že žádný tady ty klobásy, tohleto ne, to se nesmí. Když, tak maximálně to může být jako paštika, která ale nesmí být jako vidět, jako, že to je paštika a že nejlépe, jako, že to musí kuřecí, tohleto, aby to nebylo vepřový, aby to jako ty děti, které jsou jako toho arabského vyznání nebo z těch arabských rodin, ne ještě vyznání, ještě ne, ale z těch rodin, tak aby jako nebyly doslova kontaminovaný, jako dá se říct. Oni to nechtějí říct, to slovo, ale aby nebyly kontaminovaný třeba tím vepřovým masem. Kdyby se to dozvěděli ty muslimští rodiče, že nedej bože dítě si tam zoblo od kamaráda nějakou paštiku, kde byly vlastně játrovou nějakou tuhletu, tak to by byla katastrofa, protože by okamžitě přišla žaloba na zřizovatele mateřské školky z nedozírného charakteru. To znamená porušení víry a už dítě by se nedostalo do nebe, protože skonzumovalo nečisté zvíře, jo, tohleto všechno. A tyhle ty rodiče, zejména tedy pokud pocházejí z té větve vahábistů, to znamená, máte muslimy, kteří zase nejsou úplně tak exaltovaní do té víry,
je mnoho tureckých rodin, které jsou sekulární a vůbec nemají aktivní praktikování islámu vůbec. Jo, tady. To je jich taky dost, mimochodem. Ale pokud oni mají nějakou víru a nedej bože, jsou ze Saudské Arábie, jsou to Arabové přímo ze Saudské Arábie a teď náhodou, nedej bože, by se tohleto stalo, no tak z toho bude strašný průser. Takže ano, ta společnost se mění a protože ty děti v tom vyrůstají od útlého dětství, tak potom, když vyrostou, tak je jasné, když jedou ve vlaku nebo v autobuse a začne se mluvit o tématu, já nevím, islamizace Německa, no tak jim to nepřijde jako něco cizího, ale jako součást německé kultury, která už je multikulturně nastavená. To znamená to, že se řekne Němka, mladá, to, že tady máme mešity, no to je součást naší kultury, německé kultury. To je naše kultur, to už je naše. Takže oni už to neberou jako za něco cizího, to už je německá, to je deutsche kultur. To už je německá. Za čárou, jak jsme tady brali ty čáry. To je za čárou, to je za tou čárou, ale to už je, to není rozplizlá čára, to už je dávno, dávno za ní jsou, dávno. To už je dávno za ní. A tohleto právě je systém onoho řízení na první prioritě. To znamená, je mi jedno, jaké máte politické strany ve vaší zemi. Dejte mi kontrolu nad výchovou vašich dětí a já, mně stačí jedna mocná zbraň, faktor času. Zabiják čas. A na základě tohoto dlouhodobého procesu mně stačí si počkat. Protože když mi dáte kontrolu nad výchovou vašich dětí, já si je vychovám k obrazu svému a za 20 let oni vás pošlou do důchodu, vás samotné, vaše rodiče, anebo v horším případě do kriminálu. Pokud se budete vzpouzet multikulturalismu. Takže tohleto, ano, to jsou jenom takové střípky už z tady z toho našeho zgleichschaltovaného Německa, příběhy prostě, že někdo už jakoby ukazuje, že chápe multikulturalismus jako součást svojí vlastní kultury. No a u mladých Němců mě to nepřekvapuje. U starých by mě to překvapilo, u starších to jo, ale že nějaká mladá dívenka mezi 20 a 30, to už je nová generace, která je kompletně pryč. To je ztracená generace pro Německo. To už je dávno multikulturně přeprogramovaný. To mě nepřekvapuje. Takže dáme prostor dalšímu volajícímu, jestli teda máme. Ano, máme. Jenom mě tak napadlo, že ta krvavá tlačenka se v jednom filmu taky nesměla konzumovat. Tak mám tady volající. Tak prosím. No, to bylo v tom filmu o vodníkách. Ano, hezký večer. Já bych chtěla, aby se pan VK vyjádřil k tadyhle mý otázce nebo mý připomínce. Když teda nebyl schválený Dublin 4, a chystá se na podzim schválení globálních paktů v září a v prosinci, mám takovej dojem. Jestli si myslíte, na VK, že dopadnou stejně, že taky nebudou schválený jako dobře, že dojde k jejich zablokování. A nebo si myslíte, že budou schválený, protože já jsem slyšela, že by snad, nebo že jsou takový snahy, že by je neměly schvalovat členské státy Unie, ale že by je schvaloval Brusel za státy, teda, který od něj spadají. No, takže by vlastně nehrozilo, že to nebude přijatý. A pak jsem ještě se chtěla zeptat, jestli byste nějak mohl popsat propojenost těch všech smluv na agendu 2030, protože v podstatě tohle to vychází všechno z OSN, tohle to zlo. A z agendy 2030, kde vlastně ty státy jsou v tom už zapojený, že se zavázali ty agendě 2030, tak se zavázali ji naplňovat. Tak jestli byste se mohl nějak se k tomu vyjádřit. Tak děkujeme. Tak děkujeme. Tak VK 11. 12. prosinec globální pakty. Já jsem přeci o tady tom psal velmi rozsáhlý článek před měsícem a půl. Tam jsem vysvětloval, co je to agenda 2030, jaké je propojení na globální pakt, na Marrakešskou smlouvu, na rabatský proces. Já teď nejsem si jistý, jestli má smysl to opakovat. Na ARN to si tu můžete najít úplně kompletně. Já to jenom zkrátím velmi souhrně.
je úplně jedno, jestli bude Dublin nakonec schválen, jestli bude globální pakt nakonec schválen, protože o tom nebudou rozhodovat národní elity. O tom budou rozhodovat nadnárodní celky a konkrétně to bude valné shromáždění OSN na zasedání v prosinci. Jakmile přijme OSN globální pakt, úmluvu o reformě systému uprchlictví v rámci vlastně celého globálního prostoru, tak je vymalováno. A všichni se začnou okamžitě zaklínat tím, takhle rozhodla rada, teda takhle rozhodlo valné shromáždění OSN, my se tomu musíme přizpůsobit a my to musíme akceptovat. Bylo to jednomyslně nebo téměř jednomyslně to bylo přijato. Takže nemyslete si, že globalisté mají jenom jednoúrovňové řízení. Já teď zjišťuju, že mnoho lidí si myslí, že globalizace rovná se Evropská unie. No pro boha to snad ne. Globalizace není Evropská unie, to je nejnižší úroveň. Nad Evropskou unii máme a víme, že máme Evropskou centrální banku, která je o jeden stupeň výš. Nad ní máme Světovou banku, IMF. No a ještě nad nimi máme OSN. Každý z těchto institutů nebo institucí může zvrátit jakékoliv procesy přijaté na nižších úrovních. Tohle je zásadní klíčové nepochopení toho, že globalizace je více úrovňová. No a samozřejmě jsme zapomněli ještě na to nejdůležitější, to jsou vyšší procesy řízení, které jsou ještě nad úrovní OSN. A to už na to dneska v Brně nemáme čas, na vyšší procesy řízení. Jsou různé rodiny, syndikát a tak dále. Takže tenhle ten systém je objektivní. Z toho důvodu je úplně jedno. A možná jste si všimli, k čemu došlo minulý týden. Dublin neprošel, ale prošlo něco úplně jiného. Ještě horšího. To znamená vytváření takzvaných sběrných středisek. I když dneska zase se CDU a CSU dohodli, že žádná sběrná střediska na území Německa nebudou, že se to udělá jinak, že ta střediska budou v Rakousku a že se to tak jako zglajšaltuje, a aby to zkrátka nedráždilo tady zdejší voliče CDU a hlavně zejména voliče CSU, to znamená lidi okolo Seehofera. To, no, a to si všichni schválili Sebastiana Kurce. Ano. Sebastiana Kurce, jak bude proti migraci. Ano, přesně tak. Vidíte, chválili si a nakonec budou, střediska budou v Rakousku. A vymalováno. No. A vymalováno. Chápete? A lidi jsou uklidnění a bravo, bravo. Helkuc, no a bravo, bravo, no a podívejte se, a tohle to je výsledek. Chápete? Takže oni si vedou svoje ovečky, Harbinger, tedy ten zvěstovatel, s tou lucernou vede tou tmou, po té stezce vede za sebou to stádo, tam, kam směřuje jeho lucerna. A tam jdou s tou skloněnou hlavou, všichni za ním. Jdou. On je ten světlonož, který vede ten národ, tu civilizaci tím směrem, kam má jít, kam vede to světlo a všichni ho sledují. Stejně jako všichni sledují, visí na ústech různých politiků, co řeknou a kam nasměrují vedení Evropy a kam nasměrují vedení Spojených států a kam nasměrují vedení, já nevím, světové ekonomiky. Znamená, to jsou oni mesiášové nebo řekněme světlonoši, kteří vedou část globalizované civilizace vždycky k nějakému procesu, který má za úkol něco provést, něco změnit, něco zvrátit, anebo naopak něco prosadit. Každopádně nebezpečnost objektivních procesů je v tom, že stejně jako obrazně řečeno gravitace procházejí naskrz hmotou a prostorem. To znamená, že jestliže někde něco zablokujete na nějaké úrovni, tak oni dokážou ten proces ovlivnit na jiné úrovni, kam už vy nedosáhnete. To znamená, jestliže někdo zablokuje nějaký proces v rámci globalizace na úrovni Evropské unie, už ho nedokáže zablokovat třeba na úrovni Mezinárodního měnového fondu o dvě vrstvy výš, anebo nedokáže ho v OSN zablokovat, anebo ho nedokáže zablokovat na úrovni vyšších procesů řízení. To znamená, jsou systémy, které tam už normálně nemají ani politici, ani takzvané davy, které chodí k volbám, nemají jakýkoliv funkční dosah. Ale zase je třeba ještě velmi rychle dopovědět jednu věc, aby se na to někdo nedíval tak, že
To znamená, že nejde nic dělat. Jo, že to je beznadějné, že tedy když to nejde vlastně zastavit, tak je to beznadějné. Ne, ne, ne. Ta cesta tou trasou, tou tmou, kdy vy jdete za tím globalistickým mesiášem s tou lampou, za tím světlonošem, tak vy můžete odbočit do té černé tmy. Tam najdete pravdu, která je hrozivá. Tam najdete různé entity, které, se kterými se musí bojovat, ale zároveň získáte nezávislost, ale musíte se adaptovat na tu tmu, která vás očekává. Toto je takový apel, signál, symbol. Ten, kdo ví, ten, kdo tomu rozumí, tak ví, o čem teď hovořím, vzhledem k tomu, co se chystá na alternativě, co se chystá i na internetu a tak dále. Ale adaptabilita je to, co dokáže jednotlivé národní otázky a teze zachránit. To znamená přizpůsobit se systémům řízení a ochránit vlastní pronárodní teze. Nicméně za cenu, za kterou je třeba, nebo kterou je třeba zaplatit, budou muset někteří lidé slevit ze svých požadavků na životní standard. Budou muset slevit ze svých požadavků na funkční jistoty, na své určité, řekněme, zvyklosti a tak dále, a tak dále. Aby si zachovali vlastní kulturu a aby si zachovali vlastní rodinný kruh. To je to zásadní a klíčové. Protože není možné projít do Království nebeského a být obtěžkán velkými zásobami peněz v každé ruce kufr. Kdybych to měl přirovnat k onomu biblickému přirovnání, tak to nejde zkrátka. Máme volajícího. Tak takže můžeme? Dáme prostor dalšímu volajícím. Ano. Tak to je, do určité míry jde ruku v ruce s procesy ohledně akčního plánu rozvoje Evropské unie do roku 2030, ale to tady nemáme čas. Pojďme, Petře, k dalšímu volajícímu. Ano. Tak prosím, pojďte, jste ve vysílání. OK. Mluvte, hovořte, povídejte. OK, tady je René z Colorado a chtěl bych se zeptat VK, všechny vás pozdravuji, chtěl bych se zeptat VK, co říká na meeting Putin s Trumpem. Včera Putin mluvil v Montáně a strašně se těší na meeting. Já bych chtěl, co na to říká VK, protože já jsem strašně to spokojené s Trumpem a i s Putinem. OK, bye. Díky. Zdravíme, René, do Koloráda. Jo. No. Tak, co Helsinki, VK? No, zdravíme do Aspenu, nebo odkud pan volal. A takhle, co se týče té schůzky, no tak to bude naprosto klíčová. A já už jsem říkal minule, myslím, že proč byly zvoleny Helsinky, protože je to země, nebo minimálně město s nejvyšším stupněm globalizace vůbec v celé Evropě. To je symbol, takže půjde do značné míry o schůzku pod kontrolou globalistů, globalistických zájmů. A dohody, které tam budou učiněny a bude tam chystána, nebo je chystána i schůzka mezi čtyřma očima, to znamená jenom oni mezi sebou, nebudou tam žádní další diplomaté a žádní takzvaní fouzovká vometáci, kteří by tam říkali Trumpovi, co má říkat, co nemá říkat, protože oni to tak chtěli udělat mimochodem Trumpovi, jakože aby měl spoutané ruce. Oni se bojí, američní neokoni se bojí, že tam dohodne nějaké věci, které půjdou na ruku buď globalistům, anebo Rusům. A nebo, nedej bože, obojím. Oni mají strach neokoně. Strašný. No a s nimi i všichni evropští podpindos. Američtí, to znamená všechny evropské superhodnoty a další varují, že co se stane a i různí redaktoři Respektu teď začali vykreslovat na Twitterech různé černé scénáře, co se stane, až Trump se sejde sám o samotě s Putinem. Ale oni se určitě dohodnou na některých věcech bezpečnostních. No a můžou se, a předpokládám, že se dohodnou i na, řekněme, minimálně určitém plánu teď v této chvíli stabilizace situace v Sýrii, což bude asi klíčové, a ve výchozím horizontu možná i bude na stole i otázka nějakých, řekněme, vzájemných vstřícných kroků
které by mohly vést někdy v budoucnu třeba k nějakému zrušení sankcí nebo řekněme ke snížení napětí, ale tam si nemůžeme dělat příliš velké iluze, a to z toho důvodu jednak, že na straně neokonu tyto věci bude a nově ovládá kongres. Bez souhlasu kongresu sankce proti Rusku nemůže americký prezident už zrušit. Tu pravomoc mu americký kongres sebral před rokem a půl, takže to je něco jiného. A druhý důvod je i ten, že Rusku sankce de facto vyhovují. To je takové asi takové jakoby veřejné tajemství, že Rusku izolace nebo sankce ekonomického rázu vyhovují, protože de facto působí jako dumpingový impuls pro podporu vlastního domácího průmyslu. Takže já si myslím, že dohoda, která tam bude, se bude týkat především Sýrie. To bude to klíčové a může se jednat i o některé dohody, i lehce ekonomické spolupráce, možná v oblasti, především v oblasti kosmického výzkumu. Tam potřebují Američané pořád ruské technologie, ruské věci a tak dále. Mimochodem, možná se zaregistrovali, že Trump teď zase vyslal další signály směrem nahoru. Ono je to velmi důležité, protože oni na něho tlačí, lidi okolo Muska na něho tlačí neuvěřitelným způsobem, protože procesy se urychlují, oni chtějí honem rychle nahoru z mnoha důvodů, to teď na to není čas. Takže i ta spolupráce se musí znovu narovnat, minimálně v kosmickém průmyslu, protože je to zájem především globalistů. A oni mají přesah jak do Spojených států, tak do Ruska, ale kromě toho si bude Trump i Putin prosazovat na té schůzce svoji vlastní národní domestikovanou politiku. To znamená svoje vlastní pro národní teze. To znamená, Rusko bude chránit své zájmy. No a myslím si, že dojde i na řeč ohledně východní Ukrajiny a Krymu. A Krymu ve smyslu toho, aby byl Krym uznán jako integrální součást Ruské federace, no a ohledně východní Ukrajiny jako, řekněme, systém, kde Putin může ukázat svoji moc nad takzvanými povstalci na východní Ukrajině. To znamená, zase to bude nějaká obchodní dohoda nějakého smyslu, který bude stát na pozici, my zařídíme uklidnění situace tam někde v tom prostoru, kde vy máte zájem, no a vy zase na straně druhé nebudete škodit vládě Bašára Asada v Sýrii těmi vašimi inscenovanými akcemi, které jste provedli v minulosti. To znamená v uvozovkách gentlemanská dohoda o výměně pozic a statusů. Takže minimálně takhle se dá očekávat, že tyhle ty témata budou probrána za zavřenými dveřmi a uvidíme, co z toho bude. Nicméně cokoliv tam bude dojednáno nad rámec, tak ze strany Trumpa bude velmi těžce prosazováno, protože americký kongres, který je postoupený neokony, nedovolí Trumpovi de facto realizovat ani zlomek z toho, co nepůjde na ruku americkým neokonům. A z toho já mám největší obavy. Tak máme dalšího volajícího, takže můžeme do vysílání. Tak dobrý den, jestli můžu, tak jednak chci pozdravit teda všechny tři pány. A já mám dotaz na pana VK. Já jsem úplně krátce v mainstreamu jsem zachytila, že jak byla schůzka G7, tak tam Merkelová podepisovala něco za celou Evropskou unii. A to bylo poprvé, kdy jsem zachytila, že vlastně se... už nevyžadují souhlasy členských států, že prostě někam přijede a něco podepíše. Tak to je první dotaz, jestli to zachytil pan VK, nebo jestli to zachytil Vítek a jestli se to už opakovalo, jestli už to někde bylo. A druhý dotaz mám tady k tomu mísení těch genů. Jestli teda, já jsem to dobře pochopila, tak ty Arabové, jako, že to tady zachrání tu západní civilizaci, že teda ten jejich genom umožní zachránit ten náš západní, ale současně mě napadá, jestli teda ten náš sparchantělý západní genom vlastně nenaruší takový ty jejich kvality, kvůli kterýmu ty architekti, teda toho, ty sociální inženýři, chtějí takovýho patvara udělat. A jestli ve chvíli, kdy to vlastně dojde ještě k těm klimatickým změnám, tak aby ten patvar, ten smíšený genom, tak aby to tady potom přežili ty lidi. A to je všechno, už budu poslouchat. Děkuju. Děkuju za dotaz.
No, co se týče podepisování v Evropské unii, tak tam se podepisují věci vždycky v delegaci za někoho, za něco. A víte, tam ani nejde o to, kdo co podepíše, jako spíš o určité kroky, které jsou mediálně tlumočeny do takové míry, aby si lidé mysleli něco jiného, než nakonec bude prosazováno Evropskou unii. A to by asi nebylo pro nikoho nic nového. To znamená, něco jiného se říká, to znamená proti migraci, větší ochrana hranic a na straně druhé v tichosti pendlují lodičky evropských a z evropských dotací financovaných lodiček mezi Itálií a libyjským pobřežím. Právě teď, v této chvíli. Za vědomí Evropské unie. Takže je něco jiného, co se podepíše, a něco jiného, co se dělá. Tohle to vidím jako největší krizi. No a co se týká vlastně toho genu, tak já jsem o tom mluvil několikrát. Sloučení obou genů změní oba dva vstupní vzorce. To znamená, změní se jak západní rasa, tak i druhá vstupní rasa, to znamená i Arabové. Už nebudou Arabové. Bude to jiný, úplně jiný genom. Můžeme říkat mulatu, myšencu. Úplně jiný. Budou mít jiné charakterové vlastnosti, které dneska si ještě nedokážeme vůbec ani představit. Nevíme, jak bude ta společnost vypadat. Nebudeme o ní moc říkat, že je arabská, protože to nebude arabský genom. A nemůžeme o ní říkat ani, že bude, řekněme, bílá, protože bílá nebude. Ta pokožka bude taková jako kafe latte. Nebude hnědá, jak jsem teď, že někdo tady teď psal, tady ty do diskuze, nebude hnědá, ale bude jako laté. To znamená, jak by se to dalo nějak barevně přirovnat, to znamená růžovo, světle hnědá, hnědá nebo okra. Jako béžová, nebo béžová, nebo béžová, jo, takhle, takováhle barva. Tmavší než bílá, ale světlejší než hnědá. To znamená, takhle bude barva smíšeného genomu bílé rasy, řekněme, s tím arabským genomem. No a jaké budou charakterové vlastnosti, no tak to se nezjistí do té doby, než ten proces bude dokončen. Protože něco jiného je jedinec, když třeba, já nevím, bílý muž si vezme arabskou ženu, tak mají přesně děti tohoto charakteru. No ale dokud takových dětí není víc, které by vytvořily populaci, tak nevíme, jakou dynamiku taková společnost bude mít. To znamená hodnotovou a genetickou dynamiku. Jaká ta dynamika bude? To znamená, jestli to bude společnost, která bude více orientovaná do humanitních věd, do technických věd, nebo do náboženských směrů, nebo do literárních směrů, nebo do válečných směrů, nebo do směru úplně nějakého jiného hodnotového spektra, které nedokážeme dneska ještě definovat, nedokážeme si ani představit a vědí to pouze struktury vyšších procesů řízení v rámci syndikátu, kteří vědí už, co z toho vyplyne. Nicméně ta změna té pokožky bude jednoznačně benefitem pro ochranu pobytu na povrchu planety před těmi procesy, které čekají planetu Zemi s ohledem na zvyšující se energetickou aktivitu a energetický výkon Slunce. Takže to je objektivní proces. No jenže problém je v tom, že v rámci tohoto objektivního procesu, to znamená míchání různých ras v rámci Evropy, v rámci západní civilizace jako takové, protože to samé probíhá i v Spojených státech. Tam se vlastně teď nasune obrovská vlna migrantů z Latinské Ameriky a mění úplně barvu populace Spojených států. Dříve byla převážně bílá z evropských, řekněme, migrantů, kteří tam přijeli. A z Černochů, hlavně tedy po skončení občanské války v Spojených státech v 19. století, ale do té doby vlastně platilo, že jak Černoši ve Spojených státech, tak Běloši byli velmi úzkostlivě segregovaní. To znamená, že i když Amerika byla od, řekněme, roku 1864
byla silně multikulty, minimálně z bělochů a černochů složena, tak nedocházelo až na výjimky k míchání těchto dvou kultur a těchto dvou ras. Kultury i rasy byly odděleny velmi dlouze a dlouho, až do konce 60. let minulého století, mimochodem, velmi dlouze. Takže tam tomu nedošlo, ale teď v posledních letech, zejména po nástupu Baracka Obamy v roce 2008, tam došlo k takovým procesům a k takovým systémům, kdy se začínají nasunovat multikulturní prvky do všech úrovní americké společnosti. To znamená, globalisté tam odpálili, já tomu říkám, genetickou bombu a populační bombu v řadách migrantů. To znamená přistěhovalců, Hispánců, lidí z Latinské Ameriky. No a tohleto zkrátka je zájem, nebo je v zájmu globalistů, aby toto odstartovali ve všech zemích Evropské unie. Ve všech zemích. A tam, kde to nejde, tam to takzvaně s globalizací skřípe. Tam se hledají cesty, jak nasadit do systému řízení státní manažery, kteří urychlí proces nasunování, islamizace. Tam, kde to skřípe, tam, kde to dře. Víme všichni víme, které země to jsou. Jsou to země V4. To znamená, tam upřou globalisté svůj pohled a své úsilí v následujících letech na tyto čtyři země. Protože ve všech ostatních zemích Evropy jde všechno podle plánu, jako po drátkách. No, takže já jako se na to dívám hlavně z toho pohledu, že je to objektivní proces do značné míry míchání genomů, viz ten pán, který volal předtím, to znamená, jak už německé mladé dívky jsou přímo tak naprogramované, že jim to přijde normální, že kultura islámu je součástí německé kultury, takže to je součást procesu, všechno jede podle plánu. Ale to, co vlastně my prosazujeme, tak je uchování té cesty setrvání národního genomu a setrvání, řekněme, oné původní rasy, která se nebude a nebude ochotná se rozmělňovat a, řekněme, fúzovat s jinými genomy a s jinými rasami, jenom kvůli tomu, aby třeba přežila nebo měla lepší adaptabilitu, ale zase si všimněte na ten darwinistický model, že otázka adaptability bude klíčová pro alternativu. Tím myslím pro lidi, kteří budou razit alternativu i v rámci digitálních platform, internetu, i v rámci šíření informací. To znamená schopnost adaptability přizpůsobit se nepřátelským útokům, které budou probíhat proti všem, kteří se nebudou chtít zúčastnit tohoto globálního slučování jednotlivých genomů. To znamená tohoto globalistického procesu proti všem. No, takže to není procházka růžovým sadem dělat alternativu. To Vítek určitě potvrdí, to všichni, kdo dělají alternativu, vědí, že to nejsou jenom nálepky a dehonestace a diskreditace z mainstreamu. To bude přitvrzovat a mnoho lidí není ochotno zatáhnout svoje rodiny do těchto procesů odporu. To se podívejte na některé filmy, programovací filmy Hollywoodu, kde to uvidíte, že jenom část lidí odporu v systému je ochotno jít takzvaně do undergroundu a vytvořit odpor, hnutí odporu. Jo, ale to bychom zacházeli do dalších konotací, na to opravdu není čas a musíme dát prostor dalšímu volajícímu. Ano, výborně. Tak pojďme. Z tebe vysílání, já vás zdravím, dobrý den. Já jsem si dovolila ještě jednou zavolat. Já jsem volala kvůli těm globálním paktům. Já jsem se pana VK chtěla zeptat ještě. To valný shromáždění v prosinci, co bude, tak to, co oni tam přijmou, tak to musí ratifikovat buď to Babiš nebo Zeman. Pravděpodobně to bude Zeman. A vy si myslíte, že Zeman by tohleto ratifikoval, kdyby popřel vlastně to, kvůli čemu ho tam lidi zvolili, kdyby se nemohl vrátit potom ani zpátky do České republiky, kdyby to ratifikoval.
Stejně tak asi Maďaři, Poláci, neumím si představit, že by tohle to ratifikovali. Tak to si o tom pan VK myslí, nebo co mi k tomu může říct. A potom jsem se chtěla zeptat ještě, jestli to usnesení, nebo ten pakt, nebo co bude výsledkem, nevím, jak se to přesně nazývá, tak jestli to je právně vymahatelný, jestli nám hrozí sankce, kdyby jsme se tím neřídili, nebo prostě jak to je, jestli to je vymahatelný, nebo není, a myslím, že ne, a možná, že se mailem. Tak děkuju, jdu poslouchat. Děkuju za dotaz. Prosím vás, co se týče samotných ratifikačních procesů, ty nehrajou vůbec žádnou roli a ratifikace jednotlivých, řekněme, paktů OSN je automaticky platná, vstupuje v platnost jenom tím, že rozhodnutí přijme volné shromáždění OSN. To jsou jenom prováděcí vyhlášky, které je nutné ratifikovat v rámci národních parlamentů, jestliže se týkají některých zákonných ustanovení, které jsou momentálně třeba v rámci státních nebo řekněme zákonných úprav, nejsou ještě ukotvené. Co se týče deklarací, tak chci upozornit, že deklarace se neratifikují. To jsou deklarace, znamená deklaratorní prohlášení. Stejně jako nebylo třeba ratifikovat Marrakešskou smlouvu. Stejně jako nebude třeba ratifikovat Dublinský protokol. To je také deklarace. Takže tam bude ten, řekněme, ten titul, status, stejně tak globální kompakt, je opět deklarace. To není mezinárodní smlouva, to je deklarace. A jednotlivé státy potom už si podle svých vlastních kroků zakomponují jednotlivé procesy a prvky řízení. To znamená, tady Německo řekne, ano, budeme přijímat migranty. V Česku se řekne, ne, nebudeme přijímat migranty, ale budeme rozdávat 10 000 přistěhovaleckých víz ročně. To je právě ta tragédie. To znamená, jednotlivé země ty migranty přijmou různými způsoby. Někdo je bude nazývat migranty a někdo pracovně, studijně, pobytově, vízovými statusy. Viz článek, který jsem psal nedávno. Kolik víz pro arabské migranty vydalo ministerstvo vnitra České republiky za rok 2016. Znovu opakuji. Migrace je objektivní proces a neexistuje setrvání členské země EU v Evropské unii bez přijímání migrantů. Ale způsob, jakým budou přijímáni, ten nehraje roli. Jestli se jim bude říkat migranti, azylanti, turisté, podnikatelé, studenti, pobytoví, držitelé víz, to je jedno. Totiž nehraje roli. Důležité je jenom jedno. Vy, když přijdete, já nevím, do obchodu, do supermarketu, v uličce vidíte arabskou rodinku. Vy vyjdete na parkoviště, vidíte tam druhou arabskou rodinku. Nakládá nákup do auta. Vyjedete v tramvaji, vidíte tam černošské kluky. Hlavně ve větších městech. Co tam dělají? Mají tašku na zádech, jedou do školy. Studují tam. Jak se tam dostali? A dokud si nezačnete tyto otázky klást, no tak nepochopíte, jakým způsobem probíhá naplňování globálního kompaktu. Globální kompakt hovoří o tom, že migrace je lidským právem. A deklarace, deklaratorní ustanovení tohoto tvrzení je pouze jakousi třešničkou na dortu globálního kompaktu nebo globální smlouvy o migraci. Ničeho jiného to není. Takže zase znovu, tady se hovoří o tom, kolik... Já nevím, přijmeme migrantů, říká Andrej Babiš, kolik přijmeme migrantů. A on to pořád opakuje, no protože on ví moc dobře, proč to dělá, protože tím odvádí pozornost, vrtí psem. On neřekne, kolik bylo přistěhovaleckých víz vydáno Saudské Arábii za rok 2016. Kataru, vahábistům, kteří přijeli na studentská víza, na pobytová, ozdravná, zdravotní víza, do různých léčeben a různých Bělohradů a různých Teplic a tak dále a tak dále. Je to proces, který teď probíhá právě v této chvíli. No, takže
pozor na to, že někdo sleduje prostě zájem, nebo někdo sleduje tu snahu, aby si lidé pořád upírali své oči na tu vlajku, na ten červený hadr, který je jim máván před očima s nápisem migranti. A už nejsou ochotni se podívat vlevo vpravo, protože jejich pohled je upřený na červený hadr. A mezi tím přijíždí jinými kanály do republiky tisíce migrantů. Na různá legální, nikoli nelegální, ale legální víza. No, a to je důsledek, chápete? Takže je úplně jedno, jakou formu mají různé globalistické smlouvy, protože jestliže je u moci státní manažer, nebo jestliže jsou u moci politici, kteří těmto procesům nevystaví fyzickou stopku, tak globalisté jsou spokojeni a všechno jede podle plánu. Potom se můžete divit, proč je v Teplicích tolik Arabů, proč je v nákupních centrech tolik Arabů, proč je tolik studentů, černých studentů na českých školách, už i středních školách, ne vysokých, už i středních školách. A někdo řekne, jak je to možné, no? Globalizace. Probíhá na plné obrátky. Takže já bych předal slovo dalšímu volajícímu, pokud máme. To je přesně ta fráze, já jen doplním nelegální migraci, že spousta politiků operuje i alternativních nelegální migrací, čímž v podstatě naznačují, že legální migrace jim jaksi nevadí. Ano, přesně tak, to je ta past. Ano. To je ta retorická past na voliče, na obyčejné lidi. To znamená, někdo řekne, já jsem proti nelegální migraci, ale oni moc dobře vědí, kolik vydali víz, legálních víz Arabům za minulá léta. A nikdo není tak slepý pro Boha, aby neviděl, kolik jich už v České republice je. Víte to všichni? Všichni je vídáte v nákupních centrech. Všichni je vídáte v městské hromadné dopravě. Všichni je vidíte na parkovištích. V McDonaldech. Všude je vidíte, jsou tam. A kde se berou, když dříve tam nebyli, ještě před několika lety? No, to víte. To, když vydáváte tolik víz každý rok do Arábie, do arabských zemí, no tak to se potom nemůžete divit. Takže, jak říkám, máme ještě 4 minuty, dáme prostor ještě jednomu volající. Ano, mám tady teďko otázku, která přišla SMS-kou od Ivany, posluchačky. Pane VK, Evropská unie prý chtěla zřídit uprchlická centra na Ukrajině, tato odmítla, je to pravda? Ptá se tady posluchačka. To nevím, to je pro mě nová informace a nevím, no, Ukrajina. Pokud by to byla pravda, no tak já si dovedu představit, že by Ukrajina třeba do toho išla, ale muselo by to být podpořené nějakými hodně tučnými finančními motivacemi. Protože o procesech na Ukrajině, minimálně na té Ukrajině, která je ovládána kyjevskou chuntou, tam ovšem rozhodují skupiny oligarchů. To znamená, pokud oni se nedohodnou s oligarchama a nedostanou zaplaceno, tak oni žádná migrační střediska na Ukrajině neudělají. Ale jakmile by tam byla finanční motivace, byla by tam kompenzace pro tyto oligarchy, tak okamžitě máte desítky a desítky migračních center na Ukrajině, protože tam je to pouze otázka peněz. Tam to není otázka naprosto ničeho jiného. Problém je v tom, že Evropská unie je příliš naivní, ona si uvědomuje, nebo neuvědomuje spíš, co probíhá na Ukrajině. Myslí si, že někdo zadarmo bude na svém území dělat nějaká servisní centra pro migranty. Když vidí, Ukrajinci vidí, že Erdogan vydělává na migraci obrovské peníze a miliardy eur dostává za to, že zadržuje migranty v Turecku ve sběrných táborech a účtuje za to Evropské unii miliardy eur. Miliardy. Tak můžeme si myslet cokoliv o ukrajinských oligarších, ale oni nejsou debilové. Oni zkrátka, pokud dostanou stejné peníze, jako dostává Erdogan v Turecku, tak zkrátka nehnou prstem. Takže chápete, víte, oni, jak říká Pekin, je to debíli, protože i v Bruselu oni si myslí, že někdo je pořád tak blbý, jako byl Václav Havel v 90. roce, když v krátkých kalotech a v červených punčochách kráčel po
pražským nádvoří a tam se klaněl, myslím, já nevím, komu se tam klaněl, Madlence Albright, nebo já nevím, někomu se tam klaněl, taková ostuda strašná to byla, no, ani ho nedokázali oblíct, protože to bylo narychlo všechno, že bude prezidentem. Tenkrát oni mu volali, hele, vezmeš to, budeš prezidentem, oni mu volali a on tam ještě kouřil prostě tou cigaretou, tohleto, a to, že no, já to zkusím teda vzít, když to nebude na moc dlouho, že to bude tak na maximálně na rok, na dva, potom musí teda někoho jiného, nakonec tam byl na dvě nebo tři volební období. Ale o co jde, že takováhle naivita už dneska není a ani na té Ukrajině. To znamená, zadarmo dneska už nikdo nehrabe a na Ukrajině už vůbec ne, takže já si nemyslím, že oni by tam měli nějaká servisní centra zadarmo. Možná, že kdyby dostali třeba zbraně od Evropské unie, tanky, dělá, rakety, letadla, aby mohli vtrhnout na východní Ukrajinu, takže by to pro ně udělali. Ale to zase neudělala Evropská unie, protože by rozpoutala zase krizi na východě Ukrajiny, zase s Ruskem problémy, takže to oni neudělají. Oni budou muset nasypat peníze do Ukrajiny, aby jim tam udělali servisní střediska pro migranty, a nebo budou muset hledat někde jinde u nějaké ochotnější země, která ty servisní střediska udělá gratis, anebo za nějaké malé všimné, jako někde třeba v Rakousku, kde jim asi v tom vyjde vstříc pan Kurz. No, možná, uvidíme. Pánové, bylo to skvělé, ale čas se naplnil. Vítku. Přesně, čas se naplnil. Já se tady rozloučím. Zdravíme všichni jestřáby neokony, zdravíme všechny ruské medvědy a všechny propagandisty, alternativce i lidi z mainstreamu, pokud nás poslouchají třeba poprvé, našli si naše vysílání, zdravíme všichni a budu se těšit, Petře, děkuji za vysílání a budu se těšit samozřejmě na tebe VK i na ostatní vás, vážení posluchači, příští týden o 19. hodin, příští pátek, kdy okomentujeme s panem VK, respektive pan VK okomentuje události, které se stanou bez pochyby v následujícím týdnu. Hezký večer, my budeme v pondělí pokračovat v SPD, v kampani do komunálních voleb s panem Pavlem Jelínkem z Olomouckého regionu, budeme vysílat První republiku, budeme vysílat i, vlastně ne v pondělí má Pavel ve středu. Je výjimka Paralaxa od 19 hodin, takže ve středu. A dále pokračujeme v kampani do komunálních voleb a tak dále a tak dále. Takže všechno v programu Svobodného vysílače. Nebudu to prodlužovat, VK, máš slovo. Já to také nebudu prodlužovat. Přeji vám krásnou dobrou noc a opět v pátek od 19 hodin. Příští týden se uslyšíme a slyšenou, takže přeji krásnou dobrou noc. Děkuji oběma pánům, děkuji všem, kdo jste nás poslouchali a od mikrofonu se s vámi loučí Petr Václav.